Přátelé, epizoda číslo 97. Vítejte, zdravíme vás, doufáme, že se máte dobře. Už jsme trošičku pozitivnější oproti těm předchozím dílům. A hlavně Jakube, hned na začátku, já mám teď pocit, že jsme nahrávali snad tak třeba půl roku zpátky. Že ta pauza mezi tím předchozím a tímhle dílem byla hrozně dlouhá. Mně to přijde taky nějak dlouho. Taky teďka tady to mám, že jo, jak jsem otevřel ten nahrávací program, tak tam mám, že jsme nahrávali předest Tomáš Divíšek a říkám to, bylo asi minulý týden a přijde mi to strašně dlouho. Hodně práce, no, Richarde, náročný období, ty krabe, náročný období. Jo, teď já jsem byl v pondělí v Boleslavi, my spolu nahráváme teďka ve středu večer vlastně, v úterý jsem byl v Olomouci, dneska jsem měl zpátky vlakem, stavil jsem se ještě v Praze ve studiu, nahrával jsem dva rozhovory. Richard bohužel nemohl, Richard taky vytížený. Je to tak. No a teď jsem přijel domů, měl jsem tady jestli hoďku klid a teď tady s Richardem nahráváme. A zítra ráno v 8 musíme nastoupený v kanceláři, mám dopoledne na kancelář a odpoledne jedu do Liberce na pátý zápas proti Kometě. A to se dost těším, to se dost těším. A tam Liberečáci řekli, že si vytrhnou nohy z prdele, ne, na ten pátý zápas. No, to si myslím, že se budou snažit všichni, ale fakt se na to těším, že ty rozhodující zápasy jsou fajn, věřím tomu, že bude plný barák, že Kometa sledovaná v televizi, všechno přesně, jak má být. A jako kdyby Liberec těch rozhodujících zápasů neměl dost, tyjo. Pamatuješ si ještě na to semifinále proti Spartě na 7 zápasů. Loni vejt na 7, to je pravda, jsem úplně zapomněl. No trochu si to podělali chlapci, no, tyjo, 2-0 věc, já nevím kolik 10 minut před koncem a nechat si to otočit. Velká škoda, no, velká škoda. Ale myslím si, že trochu horší to mají, aspoň jedou domů, trochu horší to má Olomouc, která si to mohla hezky doma ukončit a myslím si, že už si kluci viděli, jak si odpočinou, jak budou mít pár dní volno, dají si lehký večírek a místo toho museli ráno na trénink a zítra ráno pojedou do Ostravy, no. Ještě když jsi zmiňoval, že jsi měl hoďku doma klídek, tak jako hoďka v tomhle smyslu se zdá jako docela velký časový okno. No nic, a to je teďka, pro mě je teďka bude nejnáročnější to čtvrtfinále, protože se hraje fakt každý den a je toho hodně, no, je to hodně, ale ono to pak potom jako ta druhá půlka toho playoff už není taková, takže... Teďka jako týden 14 dní bude masakr, no. Ubojevá to čtvrtfinále je vždycky nejhorší. Přesně to, přesně. Nejvíc sérií nakumulovaný vedle sebe, furt se něco dělá, vyrábí, natáčí, no. Expertuje, a reportuje. A to, když tam ty kluci, když oni komentují třeba každý zápas. Že Zety je tam normálně na každý zápas napsaný, až se do toho vyrábí a dirigo, co se bude vyrábět a připravou ty přenosy, to je fakt záhul, jako. To, že já si tam přijedu dva dny po sobě stoupnout a chytrolinuju tam u stolečku, jako to je v porovnání s tím, co oni tam musí všechno připravovat, nic, tak ty to víš moc dobře, ne, když jsi to dělal loni a předloni. Předloni teda ne, ale předtím. No jasně, ale zase jsme u toho, že tato ta profese má hrozně moc společného s hokejem samotným, a to víš zase ty. Stejný je úplně playoff, jakmile se do toho dostaneš a jedeš v jedné vlně a vlastně kontinuálně pořád, tak je to taky super v tom pořád bejt. Nevypadneš z toho, jedeš a už nad tím ani nepřemýšlíš. A je to taky dobře zase. Jo, a jak jsem tady minule říkal o tom, jak jsem měl rád to playoff, právě, že se jenom hrajou zápasy a moc se netrénuje a není čas řešit nic jiného, tak teď jsem trochu měl ten pocit ty dva dny, jak jsem ještě jako cestoval tím vlakem a spal na tom hotelu. A myslím, že jako, bylo jako příjemný, říkám trochu, že mi to jako substituje to playoff, no a myslím si, že zítra ráno v 8 mě to hezky probudí v té kanceláři, až to tam na ně bude čekat po těch třech dnech, všechno ta práce. Já to mám zase docela rád, tohle tempo. Sice si u toho připadáš takovej, já bych tu únavu popsal, jako kdybys byl sjetej takovej, jo? Že seš unavený, ale necítíš úplně bolest, spíš takový jako to měkký vyčerpání, že seš takový už trošku tupej, ale relativně jako příjemně. Zase. Myslím si, že teďka si Richard jasně prozradil, že ty si nikdy sjetej nebyl, protože nevíš, co to znamená sjetej. Sjetej není podle mě příjemný vyčerpání. A když jsi sjetej, tak tam nevnímáš úplně takový ty detaily a tu bolest. Tam nevnímáš nic, podle mě. No právě, no. No ne, ale tak jako zápasy v základní části, které se dělají třeba jednou týdně, tak to bych přirovnal k tomu, jako když se třeba po 14 dnech po dovolený vrací zpátky do práce. Je to těžký se do toho zpátky vrátit, nechce se ti a tak, ale to playoff je, když jako jedeš
týden v kuse, nemáš možnost nad tím přemýšlet, že bys to třeba vypadnul a jde ti to od ruky a jedeš, komentuješ zápasy, když jsi zmiňoval Zetyho, reportuješ ta příprava, nemusíš se do toho vracet a to vracení často je úplně to nejhorší, že jo? No, je to pravda, no. A hlavně vidíš ty zápasy naživo a nemusíš si dělat nějakou složitou přípravu na to, no. Ne, že já jdu ve 30. kole do Vítkovice a neviděl jsem je do té doby, že jo. Teď jsem zdiskreditoval sám sebe normálně. Už se diskreditujem tady na začátku. No. Já jsem nikdy nebyl světej a ty to zase nesleduješ týmy. To je právě pozitivní, Richarde. Dobře, tak jo. Jakube, HC Meteor Třemošná. Yes, Meteor, let's fucking joke. Tohle mělo být zařazený na úvod, ale já už ty úvody se snažím tak jako trošičku schovávat, aby o to víc vystoupli a byli takový nenásilný, což teď už vlastně není, když jsem to zmínil. Meteor, to je objekt, který je podle vědců někdy mylně nazývaný padající hvězdou. Ale tenhle meteor, to je kámen, vohnivý jako kráva, který nepadá, ale stoupá vzhůru směrem do druhé ligy. Road to druhá náruč. Jak napsal jeden z influencerů. Továrna na svaly. HC Meteor Třemošná vyřadil v semifinále Nejdek a po 13 letech postupuje v krajské lize do finále. Když se tak stalo naposledy, tak byl Kuba ještě hráčem Sparty. A teď je tady, aby byl součástí historie. Je to tak, Kubo? Richarde, je to přesně tak. Druhý semifinále proti Nejdku. Přijeli trochu oslabený, bylo vidět, že neměli tolik sil, ale my jsme dali hlavně góla hned v první minutě a to si myslím, že to úplně zlomilo, takže ten zápas byl takový jako takým poklidnějším tempu. Myslím si, že ve finále proti Rokycanům se hodně rychle probereme. Tam to bude trochu jiný rachot. Hraje tam pár kluků, se kterýma se hrá v Plzni, takže už se na to moc těšíme. Musím říct, že divácká kulisa na stadionku v Třemošní neuvěřitelná. Tam je takový jeden balkonek akorát a ten byl úplně narvaný. Máme i maskota a víš, co je náš maskot? Meteor. Přesně tak. Malej kluk tam chodí a má tu kouli na sobě a vypadá jak meteor. Takový ten kráter s dírama, jo? Přesně to má na sobě, meteor. Peciště, no... Těším se na to v neděli v Rokycanech, ani nevím, od kolika hrem, odpoledne. Odpolední zápas, aby na to mohli přijít rodiny s dětma. Tady se myslí na všechno v druhý, no my ještě nejsme v druhý náruči. My jsme ještě v kraji. To jsem trochu předběh. No, v kolik hrajete? Ve dvě se to hraje, Ričí. Dost dobrý. To už se blíží takovým těm zápasům NHL. Přesně tak, aby to viděli i v jiných časových pásmech, se na to mohli koukat. Řekni mi rovnou, jaký je rozdíl mezi tím hrát zápas ve 2 hodiny odpoledne a nebo v 7 hodin. Z určitého pohledu to může být lepší, ale z jiného to může být úplně naprd, vzhledem k tomu, že asi je pravda v tom, že nějaký hráči jsou prostě zvyklí se přepnout až večer, ne? Já jsem nesnášel ty odpolední zápasy. Za mě ještě tolik nebylo. V Americe občas jsme to hráli, tady jako ve 12 nebo v 1 se hrálo, ale neměl jsem to rád. Já jsem měl naopak nejradši v Americe, kdy se hrál třeba od 7:30 nebo až od 8. Já jsem chtěl mít tak přes den takový klid, chtěl jsem mít dostatek času na to si prostě v klidu se najít, zajít si na kafe, dát si něco si přečíst, pořádně se vyspat a nechtěl jsem být ve stresu. Takže já měl radši, když se hrálo hezky pozdě večer, no. Ale tady v Čechách se hrálo nejdýl v podstatě v 6 hodin podle mě. Takže to bylo docela dobrý, tam byl docela čas, no. Ale tady ty dřívější zápasy jsem neměl moc rád. Takže na začátku jsme vlastně řekli, jak je to super, že hrajete ve dvě, protože na to můžou přijít rodiny s dětma a nakonec jsme to úplně zhejtovali. Richarde, ten hokej se hraje pro diváky, ale to není, hráči se musí přizpůsobit. Já můžu říct, co mám radši a co nemám, ale prostě ve finále se musím přizpůsobit tak, aby přišli fanoušci a je to bavilo. Dost dobrý, Jakube. Tak tohle bylo dost dobrý krizový PR, který se teďkom předved. Libor Bouček hadr. Ne asi. Partnerem této epizody je sásková kancelář Tipsport, která vám pomáhá se bavit i v téhle nelehké době. V podstatě za 30 korun můžete sledovat prakticky cokoliv, včetně všech zápasů NHL. Můžete si vsadit na úplný jistoty, jakou byl třeba třetí zápas předkola Olomouc-Vítkovice. Úplně jasná výhra Vítkovic v kurzu 4,0 a vyhrála Olomouc 3,2.
Přesně tak, Richarde, to byla úplně jasná výhra Vítkovic. No, jsem zase, hodně jsem vychlad, Richarde, hodně jsem vychlad. Ty penízky mi na tom kontě hodně rychle mizí. Ty se ubývají, ale oni mizí doslova. No, všechno vždycky trefím, že Pardubice jsem měl nějak něco po 60 minutách, oni vyhráli v prodloužení a tady ty kraviny mi nevycházejí. No. Ale teda musím, ale fakt, vím samozřejmě, že o tom ty sportu mluvíme, že je to že hlavní partner našeho podcastu, ale musím ti říct, že když máš takéto odpoledne a hraje se víc zápasů souběžně, tak ta Tipsport televize je nejlepší jako kanál, kde se na všechno koukat. Je to jako přehledný, najdeš to rychle, přepneš kam potřebuješ. Fakt to je podle mě jako... Já teďka dělám odpoledne a to, že buď se zapnu na počítači nebo na telefonu a když se hraje víc zápasů, tak se ho tam hezky přepínám. Koukám vždycky chvilku na to, co mě baví, co mě zajímá, kde si třeba sadím, že kdo dá dalšího gola, co mi zase nevyjde většinou. Ale fakt je to dobře udělaný a je to dobrý místo, kde mít všechny ty přenosy, na který chce člověk koukat pohromadě. Tak jsme si to krásně naťukli na předkolo playoff extraligy. Začnu rovnou tím, že zatímco Pardubice postoupili nejrychleji, jak mohli, tak Kometa, Plzeň a Vítkovice vydřeli rozhodující pátý zápas. A víc vám neřeknem, protože natáčíme před těma pátýma zápasama. Kubo, máš k tomu stručně co říct, než půjdu k jednotlivým sériím? Richard má strach, že tady vypálím všechno zase, viď? Ne, jo. podle mě, Richard, je pecka, že to je vyrovnaný ty série. To je nejatraktivnější na tom playoff, ty rozhodující zápasy, kdy fakt rozhodou maličkosti. I jsou to divoký zápasy, že já jsem byl v Boleslavi, tam se to otáčelo ze strany na stranu. Včera v ty Olomouci taky, že Olomouc vedla, pak Vítkovice vyrovnali, zase to zvrátili. Strašně atraktivní zápasy pro diváky. Jsem rád, že to takhle podařilo a jsem rád, že v podstatě ve třech sériích ze čtyř jdeme do rozhodujícího pátého zápasu a myslím, že to bude dost zajímavý to zítra sledovat. Chvilku jsem přemýšlel, že bychom nahráli až po těch pátých zápasech, ale ono, že by to blbě vycházelo, než bychom se zase jako sešli, když by to Vegy zestřihla, tak by se hrálo za to, už by se hrálo čtvrtfinále. No. Takže rozhodli jsme se to vydat s tím, že nevíme, jak ty pátý zápasy ještě dopadly. Mohli jsme napsat, epizoda nevíde ve čtvrtek, může za to extraliga. To by bylo dobrý, Richarde, no, ty krave. To bylo dobrý. Jsme podcenili. Ne, tak lidi by byli naštvaný a děláme to pro lidi, jak si už řekl v rámci toho hokeje, takže tak. No tak jo, tak začneme tou sérií. Pardubice Karlovy Vary 3-0. Nejrychlejší, nejjednoznačnější série. Každý zápas byl něčím specifický a byť Pardubice v prvních dvou zápasech pokaždý vedli, tak v prvním utkání dokázali Vary srovnat, ale Dynamo si vzalo vedení zpátky a už ho nepustilo. Ve druhém zápase si před první sirénou vypracovalo 3gólový náskok a ten už Vary zase nedotáhli. Složitý bylo pro Vary i to, že třetí zápas nemohli hrát doma, protože tam mají rozpuštěný led, ze stadionu je centrum pro uprchlíky, což je samozřejmě dobře, a hrálo se hodinu ve hodinu vzdáleným Chomutově. Rozhodovalo se až v 9. minutě prodloužení. Pardubice měli dobrý napadání. Poulíček vybojoval kotouč pro Roberta Říčku a ten backendem překonal Štěpána Lukeše. Takže Říčka je zase horký jako řeka, což nedává smysl, nevadí. A smutným hrdinou na druhé straně byl přítel programu Honza Hladoník, kterýmu právě Poulíček sebral puk. A tímhle s tím momentem se rozhodlo. No. Poslední zápas asi takovej nejnapínavější. Byl nejnapínavější. Já jsem teda neviděl úplně detailně tady tu sérii, takže nemůžu moc hodnotit tu hru těch mustev. Myslím, když mám jako z trochu obšírnějšího pohledu to, tak nakonec pro Pardubice se to vyšlo docela dobře, Richarde. Já si ve výsledku myslím, že po té bídě, kterou oni měli ke konci základní části, že by pro ně nebylo dobrý, kdyby teďka byli na čtvrtém fleku a čekali na soupeře do čtvrtfinále. A vyšlo jim to fajn, že narazili na Vary, který, ať tě nechci s někou urazit, a myslím si, že opravdu byli velký outsider v téhle sérii. A Pardubice tím, že ty Vary porazili, tak si myslím, že se hodně uklidní a vrátili si nějaký potřebný sebevědomí, který hodně roztrousili ke konci základní části.
Takže ve výsledku si myslím, že ještě v té situaci, v jaké byli, že pro ně možná je lepší, že hráli tady to předkolo, že dostali mužstvo jako je Vary a malinko si na něm spravili sebevědomí. A teď jdou na Budějovice a ano, bylo by určitě mnohem lepší začínat to předkolo doma, to čtvrtfinále doma, ale to je jediný jako negativní faktor, ale jinak, že z těch zbylých mužstev, který jsou nahoře, který byli na první až třetím místě, tak ty Budějovice jsou jasně nejpřijatelnější. Takže z té bídy, kterou vlastně Pardubice měli ke konci základní části, si myslím, že je docela přívětivý ten los a Budějovice jsou mužstvo, který je hratelný v playoff, v tom čtvrtfinále. Nechci ty Budějovice podceňovat, hodně jsme se spáli před sezónou, když jsme typovali, že budou úplně někde dole, nakonec postoupili přímo do čtvrtfinále. Takže bylo by asi krátkozraký jako říkat, že Pardubice jsou favorit a tak, ale myslím si, že tady nás čeká hodně vyrovnaná série a jsem zvědavej, jak to dopadne. No. Myslím si, že v Budějovicích už jsou takhle dost nadšen z toho, že se dostali vůbec do čtvrtfinále. Nebude na nich tak ležet tíha, naopak si myslím, že v Pardubicích hráči cítí, že tam ta povinnost nekončí tím, že mužstvo bude hrát mezi nejlepšíma osmi, ale tam se minimálně do semifinále musí jít. No. Takže ta tíha bude na ramenou hráčů Pardubic. No, bude to náročný, protože s tím tlakem teď Pardubice ukázali, že umějí pracovat a že s ním umějí naložit, protože on sice říká, že je dobrý v uvozovkách se rozehrát proti Karlovým Varům, ale nedej bože, kdyby proti ním vypadli, že jo? Tam by si pak neměli co spravit. No, to je jasné, jako to, ale to tam asi nehrozilo podle mě ani na minutu tady. No a kolik říkáš no, Pardubice Vary? Co Pardubice Vary? No, to promiň, Pardubice Budějovice. Pardubice Budějovice, jo, my už jdem typovat. Tohle je jediné, co můžeme typovat, že jo? Jsi mě trošičku zaskočil, no, tak co mám říkat? Hele, já už jsem si Budějovice jednou potopil, jo. Ale podle mě, mohlo by to šest zápasů, 4-2 pro Pardubice. Jo, já říkám 4-2 Budějovice. Ty typuješ Budějovice proti Pardubicí. Jo. Už jsme tam byli na bombách, už tam nepojedu, že je to dobrý, když můžu. dneska mi psal někdo z Budějovic, že nás sleduje a blablabla a říká, prosím tě, sázej všechno na Pardubice, vychval Pardubice, jak nás přejedou. Dost vtipný. No hele, ještě než se teda s Karlovýma Varama úplně rozloučíme, tak z jejich tábora a v jejich podání to byl takový hodně bizarní smysl pro humor na sociálních sítích, vlastně po tom přímým souboji o 12. místo, o posledního fleka do předkola, kdy Karlovy Vary porazili Litvínov 3-1 a tím ho vlastně odsunuli na to nepostupový 13. místo a Karlovy Vary pak přišli s tím, že mají pro Litvínov nový logo, upravili to a napsali tam Elko jako loser. Loser ten, který jako prohraje. Karlovy Vary se asi jako chtěli pokusit o vtip. Jako nechci být přehnaně kritický, ale tak nějak platí asi obecná pravda, že do loga se prostě nesahá. Litvínov jim odpověděl něco v tom smyslu, že my se na vaší úroveň nesnížíme a proto vám jenom gratulujeme k postupu. A teď vlastně po prohře s Pardubicema si Vary, jo, dobrý, se svým logem udělali něco podobného, kdy si tam taky jako dali Elko, tím, že už pro ně sezóna taky končí. Ale podle mě už jim tak trochu nic jiného nezbývalo, protože už po tom svým prvním vtípku proti Litvínovu sklidili takovou kritiku, že se to snažili aspoň trošičku jako narovnat. Kubo, za tebe je to vtipný nebo neprofesionální? Mně to asi úplně nevadí, Richarde. Jo, zase, že hele, my sami se bavíme o tom, že chceme, aby kolem toho hokeje byla sranda. Snažíme se trochu uvolnit celý to prostředí. A je to ostrý? Kdyby to bylo mému, to nevím, jestli by byl ublížený nebo ne. Ale jako v Americe se to děje tady ty věci na sociálních sítích. No, mně to asi teda nevadí, Richarde, mně to nevadí.
Mně to přijde docela vtipný. No. Je pravda, tam... že říkáme, že nikdo by se neměl brát vážně, viď? No. Mně to přijde vtipný. Asi bych to asi jako... No, nevím, kdybych byl prostě někdo z Litvínova, tak bych třeba napsal někomu jako, a ne veřejně prostě do varu, jako hele, možná to bylo moc, jako... Mně to fakt nevadí, ale zajímalo by mě jedna věc, Richarde, já si myslím, jak potom Vary dali to svoje logo s tím Elkem. Mm. Tak já nevím, jak přesně časově to bylo, jak to šlo jako po sobě, ale jestli to první nedal, jak je ten Czech NHL memes, nebo to, jak to dělá ty hokejový memečka. Protože já jsem to viděl tam a nepamatuju si přesně ty časy a myslím si, že až potom jsem to zaregistroval na profilech Varu. A samozřejmě to bylo dost chytrý od Varu, protože tím vzali veškerou munici všem ostatním, si udělali stranu sami za sebe, že jo? No to jo, no. No. Ale spíše pochopitelný už hned od samotného začátku dělat si srandu sám ze sebe. A možná na to tady u nás nejsme tak úplně zvyklí, jako dělat si srandu z někoho ve chvíli, když ho vyřadíš. Tam spíš jako se nabízí gratulovat, nějaká solidárnost, protože je to taky relativně citlivá záležitost, že jo. Jde ti o všechno, jsou v tom, dobře říkáme, neberem to vážně, ale jsou v tom prostě peníze. Není to prdel, skončí ti sezóna a ještě do tebe někdo kopne, tak je to těžký. Jo, je to těžký, no, ale mě to nevadí. Já věřím, že prostě že ty lidi, kteří tohle mají na starosti, že si to případně mezi sebou vyříkají a prostě pro fanoušky a lidi, kteří to sledují, tak to má zábavní charakter prostě a ten hokej má být zábava hlavně pro lidi, že jo. Další série Vítkovice Olomouc. Ještě pro mě, Richard, ještě teda bych chtěl říct, že v Pardubicích by měl něco udělat s tím speakerem z toho kotle, co podporuje tu válku na Ukrajině, co říká, že jsou to všechno fejky. A všichni to o tom ví. A trochu jako, přijde mi, že jako Petr Dědek a Pavel Políček se vyjadřují na Twitteru ke každé jako maličkosti, malichernosti a tady to nechávají tak jako, nevím, možná by taky bylo fajn se tady k tomu, tady proti tomu vymezit trochu, no. To asi jo, no. No nic, to jsem odločil, promiň, jsem ti tady přitížil zase, viď. Jako docela extrémní věc v téhle situaci a v téhle době, no. Já zase samozřejmě nevím, jak to ono je, nakolik jde takového člověka vykázat ze zimáku, nebo ho tam nepustit, jo, to možná se otázka pro někoho právníky, jestli vůbec něco takového jde, jo. No podle mě v téhle době se s tím dá udělat úplně cokoliv a strašně jednoduše. No já nevím, může to vypadat na první pohled, no, ale minimálně by se proti tomu vymezil, no. To snad někde se psalo nebo říkalo, že by to mělo být i snad trestný. No. No a ještě věc je ta, že snad, jestli je tady ten člověk součástí nějaké jakoby té skupiny fanoušků, která je snad ještě podporovaná Dynamem. Mm. Samotným klubem, jo. Ale klidně nám napište z Pardubice, jestli o tom víte víc, tak nás uveďte trochu víc do obrazu. A my jsme taky outsideri, takže sbíráme informace a třeba je máme nepřesně, takže klidně nám to tady narovnejte, prosím. Tak ty jsi tam byl aspoň na tom zimáku. Jak to myslíš? No, že tak jako víš, co se tam dělo, aspoň to máš z první ruky, že jo? No, úplně z první ruky to nemám, Richarde. Z prvního ucha. Já tam byl u stolečku, akorát v rohu. Pořád jsi byl blíž než já. To ano. Tak pojď další série. Moc, jo? Jo. No, dobře, tak jo. Tak mi vždycky řekneš, jo, jestli můžu jít dál, jo. Promiň, pojď. Chápu, že jsi to tam chtěl dát. První zápas, největší řežba. Olomouc dvakrát dotahovala, ale nikdy nevedla. Vítězný gol na 4-3 dával v prodloužení Marek Kalus. Ale tomu předcházela ještě jedna věc, která hodně rozvířila twitterové vody. Respektive, ano, máte pravdu, rozvířili Kuba, kterýmu se nelíbilo, že rozhodčí neuznali gol olomouckýho Honzy Bambuly kvůli postavení Davida Krejčího v brankovišti. Cituju, Kubo, tvůj tweet. Neuznaný gol Olomouci v prodloužení. Hned v prvním zápase playoff nastavený trend, kdy budem alibisticky koukat na to, jestli nemá hráč centimetr brusle v brankovišti. Místo toho, aby rozhodčí citlivě posuzovali každou situaci zvlášť, navíc moment, který zásadně ovlivní celou sérii.
Jakube, moc i jako centimetry mi to nepřišlo. Už si z tohohle názoru emočně vystřízlivěl, nebo si zatím pořád stojíš? Richarde, nevystřízlivěl, já si zatím pořád stojím. Ten centimetr tam byl obrazný. Protože pamatuj si, já už nevím, jaký to byly góly a v jakých to bylo sérií, ale loni při playoff, hned v předkole, se tam jeden gól neuznal po nějaké jako mini kolizi s brankařem. A pak se to neslo celým tím playoff a jakýkoliv jako mini pidi kontakt s golmanem, tak se ty góly neuznávaly a pískali se a pískalo se. To byla Sparta Olomouc, ne, mám pocit. Podle mě to začalo už v předkole mezi Kometou a Vítkovicema. A já vím samozřejmě, že David Krejčí nebyl pár centimetrů v brankovišti. Jo? A to, když jsem to psal, že Bankouka na to jestli nemá hrát centimetr brusel brankoviště, to bylo spíš obrazně řečen. To nebylo na tuhle konkrétně jednu situaci. Jo? A navíc, jako já jsem to samozřejmě viděl, všechny ty fotky, co tam lidi posílali na Twitter. Jo? Ono, když tam pošleš ve tu poslední fotku, kdy opravdu jako David Krejčí je půl metru brankoviště, já to vidím. Jo? Ale je to trochu vytržen z kontextu. Ten hráč, který vlastně ten bránící hráč Vítkovic, tak on mu nedal moc jako prostoru, kudy on má vyjet. Jo, David Krejčí jako stál na pomezí brankoviště a ten ruský, ten plně to byl ten plně jak se jmenuje, pedant, jmenuji jak tak. A ten Vítkovický obránce ho tam jako svým pohybem vlastně nedal možnost jít nikam jinam. A já jako neříkám, to jako můj názor je takový, že kdyby to ty rozhodčí uznali, tak si odargumentují to, že ten David Krejčí neměl moc unikových cest z toho brankoviště. A že ten obránce Vítkovický neudělal moc pro to, aby mu tu unikovou cestu dal, spíš mu ještě zatarasil. Dává to smysl, nebo ne? Dává to smysl. Dává to a fakt mi přijde jako ty fotky finální, kdy to tam vidím prostě, kde je brankoviště, kde stojí David Krejčí, je to hodně vytržen z kontextu. Musíš se koukat na celou situaci, jak se vyvíjela. A já vím, že si rozhodčí prostě odargumentují tohleto rozhodnutí a je to z jejich pohledu, aby nedostali prostě náklad, aby nikdo nevynadal, je to samozřejmě bezpečnější rozhodnutí. A chtělo by to obrovský koule od nich, aby takovýhle gol v prodloužení uznali. S tím souhlasím. Ale myslím si, že se ten gol dal uznat. A že by si odargumentovali, proč ho uznali. Ale to by musel být fakt strašně odvážný. Proto by se na ně hned jako snesla strašná vlna kritiky, že jo. Kdyby říkali OK, David Krejčí jako byl tam natlačený. Obránce mu zatarasil cestu, prostě on neměl kudy uhnout. Spíš s tím pohybem ještě jako tlačil do toho brankáře. Jasně. No a ve chvíli, kdy brankář může normálně provést zákrok bez jakýhokoliv omezení, tak pak je to taky jasná záležitost. No já právě vlastně nevím, jak jsou přesně nastaveny ty pravidla, jo, ale spíš mi přijde, že byl takový ten trend, že jako se to spíš stěžuje tomu brankáři, ta situace. Ale je to, mně přijde, že to je hodně jako na posuzení rozhodčích, no, a ty rozhodčí to nemají jednoduchý, no, to je taky ve zlomku vteřiny, ano, když pak na to koukají na videu, tak za to samozřejmě mají jako trochu více rozmyslu, ale nebyla to jednoduchá situace pro ně. Já jsem jenom měl strach, že tady ten okamžik přispěje k tomu, že fakt začnou jako radši pro jistotu to pískneme, jakýkoliv náznak toho, že se hráč, kdyby hráč jako se jenom na vteřinu ocitnul brankoviště, no. Což se teda nestalo. Nestalo. No. Olomouc pak samozřejmě těžila z toho, že dvěma výhrama v řadě tu sérii otočila. Jednou vyhrála venku, jednou doma. V posledním zápase ale zase vyhrály Vítkovice, takže jak jsme říkali, tohle to půjde do pátého zápasu a necháme se překvapit. Možná třeba pokud teďkon vlastně dáš polibek smrti, tak lidi by to teoreticky měli slyšet, teď nevím, jestli ještě před zápasem nebo už po, podle toho, kdy vyjdem. Asi možná ještě před zápasem. Měli by to být před zápasem, no. Vegy to nejspíš střihne a někde kolem poledne. Nechtěl jsem typovat, Richarda, trochu si mě tady do toho uvrtal. No hele, já jsem byl včera na tom čtvrtém zápase a fakt jsem si myslel, že je po Vítkovicích, jako že hotovo ve chvíli, kdy
Vítkovice měli nějaký náznaky šancí, ale kolem půlky zápasu neměli skoro nic. A pak bylo normálně střídání, oni podle mě tu Olomouc zavřeli na 3 minuty v pásmu. Já jsem si říkal, OK, tak tady je ten tlak, teď si jako teď možná jako něco z toho dostanou. A samozřejmě po 3 minutách najednou vyhozený puk, 2-1, Velda Burian s Michalem Kuncem a bylo to 2-0. A myslel jsem si, že je po nich, no. A znova prostě taky jako maličkosti to rozhodujou, no. Vítkovice dali trochu takový šťastný gol, takový jako dotlačený všem možným. Olomouc tyčku, David Škůrek, mohlo to být 3-1, zase by to vypadalo jinak, no. A bum, práska, nakonec Vítkovice prostě to dokázali otočit. David Krejčí zase, teda to je fakt hráč, jako to je něco neuvěřitelného, no. To fakt klobouk dolů. Ještě vyrovnal, potom Vítkovice dali teda rozhodující gol. Vím, že na Twitteru pár lidí ukazovalo, že Lindberg se srazil ve středním pásmu s Honzou Knotkem, což mohlo být braný jako nedovolený bránění. Já si myslím, že to byla spíš srážka. To byla nezaviněná srážka a že to rozhodčí dobře posoudili. Dominik Lakatoš, teda musím ti říct, ten gol, jak tam Wi-Fi, teda Konrádovi, to klobouk dolů. Podle mě celý zimák si myslel i Braňo Konrád, že to bude nahrávat a on zápěstí mu to švihnul. Byl metr za modrou čárou, ještě přes hráče, úplně do vikýře na lapačku. Fakt deskej gol. A no, bylo mi trochu líto Olomouce, no. Víš, Olomouce je taková popelka český extraligy, že jim jako přeješ, že jo. Ale zase prostě klobouk dolů před Vítkovicema, no. Byly 2-0, že jo, v půlce zápasu. Byli 30 minut od toho, aby měli konec sezóny a dokázali s tím zápasem něco udělat a teď mají rozhodující zápas doma, no, takže jsem zvědavý, nakolik budou hrát roli to domácí prostředí, že máme tři rozhodující zápasy a kolik z nich vyhraje domácí mužstvo a kolik vyhrajou hosté, no. Asi se svihnul tý odpovědi a já bych možná typoval spíš Olomouc. Jo? Protože víme, že ten rozhodující zápas před kola Vítkovice nezvládli proti Kometě a Olomouc si poradila s Plzní, tak mám takový pocit, že budou tak nějak vědět tak na to. Ale v tom zápase to je vždycky tak, ono klidně to může být v první třetině nějakým způsobem, ale něco to prostě zlomí a pak se to bude vyvíjet úplně jinak. Nezáleží jako na předzápasových prognózách, ale na jakýmkoliv detailu, který určí spád toho utkání. To je jeden izolovaný zápas, no, tam se může stát cokoliv, že jo, já si pamatuju s Kometou tenkrát, já už nevím, který to byl ten rok, to byl podle ten 2014, to bylo, tak jsme taky podle mě, vedli jsme 3-2 na zápasy nad Spartou, hráli jsme doma, už jsme se viděli, jak to ukončíme, samozřejmě jsme ostali naloženo a jeli jsme na ten 7. zápas na Spartu a tam jsme nakonec dokázali vyhrát. No, loni Liberec taky přece, Liberec ve 3-0 nad Spartou, ne? A nakonec 3-3 a vyhrál Liberec 7. zápas. Yeah. No, takže jako je to prostě jeden izolovaný zápas a může fakt rozumět nějaká maličkost. Špatná rozehrávka, špatný vyloučení, vyhozený puk ze hřiště, přesilovka, náhodný odraz, prostě. Může to být krutý pro jedno mužstvo a možná i bude. Jeden z těch 3 zápasů určitě. Ale prostě zase znovu pro diváky to má obrovskou sílu zábavy, prostě to na to chceš koukat, že jo, když to je taky vypjatý a rozhoduje každá maličkost. Je to tak, na to jsme se těšili celou sezónu na tyhle ty věci. Přesně. Liberec Kometa, můj dům, můj hrad, tady se to zase musí použít to na 100 kliše, 2x doma vyhrál Liberec, pak Kometa v Drvk aréně, 2x vyhrála, sérii dotáhla. Navíc v posledním zápase dokázala otočit z 0-2 na 3-2 v rozmezí 53. a 57. minuty. Za 4 minuty a plus minus pár vteřin. A zvládla to i bez Petra Müllera, který dostal jednozápasový distanc za seknutí hokejkou do rozkroku Honzy Šíra. A bylo to těžký i kvůli tomu, že Müller zcela nepřekvapivě je zase klíčovej, důležitý hráč v playoff. V těch prvních 3 zápasech 3 góly, 2 asistence. A skvělá věc, Kometa oblíkla speciální žluto-modrý ukrajinský dresy. Ty dresy byly dost dobrý, dobrá práce, marketing Komety. A hodně těžká prohra pro Liberec. Vec 2-0 v Brně
a mít prostě na, také na hokejkách rozhodnutí a nechat si to vzít. Těžký, no. Jako pozitivní aspoň, že hrajou doma, no. A taky už si myslím, že se viděli, že si odpočnou chvilku a vorazí a budou mít jako den nebo dva aspoň trochu klidu, no. Takže to budou muset vybojovat v posledním možném zápase, no. Ale k Brnu jsem chtěl říct to, že my se, že ho pořád bavíme na vždycky na útočku, každý přínos to říkáme, že problém Komety je to, že je závislá na jednom útoku, že prostě to jsou tři hráči, kteří dávají góly a nikdo jiný se k ním nedokáže přidat. A tady bylo vidět, že Kometě se fakt povedl ten příchod Michala Krištofa. A myslím si, že ten jim přináší přesně to, co oni potřebují, že ten někdo za tou první formací, kdo dokáže být produktivní. A to on je právě ten, který dal ten důležitý a krásný gól na 2-1, respektive na 1-2, kdy Kometa snížila a rozpoutala celý ten obrat. Takže tady je vidět, že prostě je důležitý mít víc hráčů, kteří dokážou ty góly střelit. Ano, ty jsi to říkal, Richarde, Peter Müller samozřejmě zase nesmírně důležitý. Ale chtěl bych vyzvednout, že možná tady Michalu Krištofovi se Kometě konečně podařilo najít nějakého dalšího hráče, který dokáže být produktivní a dokáže dát ten gól nebo případně připravit v rozhodující chvíli. Je to tak. Plzeň, Mladá Boleslav, a protože Plzeň je Kubovo rodná víska, oblíbený vač, o kterým oblíbený mač, vač možná taky, o kterým ví všechno a možná ještě něco navíc, tak proto to vezmu od konce, abych toho co nejvíc nechal právě na Kubu. Plzeň, ta byla zase nad propastí, loni proti Olomouci 0-3 v předkole, letos musela odvracet mečbol Boleslavy a postaral se o to vychytanou nulou ve čtvrtém zápase Míra Svoboda, který řekl, místo toho, že to byl skvělý výkon, jako to třeba umí říct Conor McDavid, tak místo toho řekl, že to byla spíš ostuda. Jediný gól dával Honza Dufek ve čtvrtý minutě a pak už se nedělo nic. Přesně tohle jsou takový ty zápasy opravdu jako echt typu playoff. Je to pravda, Richarde, no. Jsem na to zvědavý, kdo to urve ten rozhodující zápas. To bude vyrovnaný, bude to o jednom gólu. Jsem rád pro Honzu Dufka, že konečně dal gól, podle mě to nějaký 26. 27. zápas v Plzni, kdy konečně dal gól. Nemáte úplně tady jednoduchý v Plzni. Já se pamatuju ještě z Brna jako mladýho kluka, tak samozřejmě doufám, že to z něj trochu spadlo a třeba přidá ještě nějaký další góly třeba v tom rozhodujícím pátém zápase. No a klobouk dolů před Mírou Svobodou, no, který neměl úplně dobrý konec základní části a i Plzeň, bylo to vidět, důvěřovala Dominiku Pavlátovi a teďka v tuhletu úplně nelehkou chvíli se obrátil na Míru Svobodu a on dokázal vychytat nulu. Strašně pozitivní, že to dokázal také zvládnout a vlastně díky němu má Plzeň tu šanci najednou Plzeň je možná ten favorit, který na domácím hřišti může tu sérii vyhrát, no. A Richarde, musím ti teda říct, a Ondřej Najman z Mladé Boleslavy je můj nový oblíbený hráč. Já už jsem ho viděl ty roky předtím a měl dobrý věci, ale prostě to je, já být manažer takový blbej kec teda, ale on už nebude levný, to je ta věc, jo, že tam už je to malinko je prováhaný to, že ho mohli podepsat za nějaký rozumný peníze, nevím, jak dlouho má smlouvu v Boleslavi. Ale to je, takových hráčů, takových centrů v lize moc není. On nutně podle mě nebude dělat nějakých jako 50-60 bodů za sezónu, ale bude od všeho trochu. Může hrát dopředu, hraje přesilovky, hraje v oslabení, dobře bruslí, agresivně napadá, hraje do těla. Prostě to je jak normálně prototyp centra z roku 98 normálně. A kterých fakt v tom dnešním hokeji moc není, ale já, když jsem ho viděl, tak to fakt to je hráč, kterýho já bych do Mustova bral okamžitě. Má smlouvu do konce příští sezóny. No, myslím si, že tam samozřejmě teď to s tím zahraničním angažmá tím, že odpadla KHL, bude malinko složitější, ale to je možná hráč, na kterýho bych se jako bejt manažer Mustova, no tak jako odvážně ho podepsat, když má ještě rok před sebou, ne, za ten rok se toho může stát hodně, jo. Ale určitě bych to začal oťukávat, protože takového hráče bych do mužstva bral okamžitě, fakt. No, hele, když si naťuknul to KHL, asi bychom mohli
teďko jako přeskočit k tomuhle tomu tématu. Nemáme to teda úplně připravený tady v tom pořadí, ale že bychom na to navázali, jako do jaký míry teď vůbec bude hrát důležitýho hráče na trhu KHL, podle toho, co se tam teďko děje a jak se to tam děje. A nula. Protože jako už i v KHL se na kostce nad ledem objevilo logo Z, že jo, sami moc dobře víme, co to znamená, už jsme se tady o tom bavili, což je propaganda ruské armády, což znamená něco ve smyslu za vítězství, vozejí to obrněný vozidla, tanky na sobě, a tohle jako někde teďko napsat, tak podle mě jako to nejhorší, to je fakt jako hákový kříž, tak nějak, když se to jako srovnává s tím, co bylo a nebylo. A někde jsem dokonce i viděl, jak jsme se bavili posledně o tom ruským atletovi, gymnastovi, který na sobě měl to Z-ko. Někdo vytáhnul nějakou historickou černobílou fotku, kde na stupních vítězů jeden z těch medailistů, samozřejmě Němec, hajloval. Taková jako parafráze, už se to tak jako skoro bere. Za mě je tohle konečná u KHL a podle mě to takhle má jako spoustu dalších lidí. No, ale ono je tady trochu vidět, co vlastně KHL od začátku byla politický projekt, že jo. A jo, jako já si myslím, že to všichni věděli, tak nějak se proti nad tím se jako přivídali oči trochu, no. Protože prostě pro hráče, který se nedostali do NHL, tak to byla šance vydělat si peníze a ono se to vědělo celou dobu. Teď se to jenom potvrzuje a já si myslím, že to nikoho ani jako nepřekvapí, no. Je to jasně vidět, že prostě Rusáci teďka používají to KHL jako nástroj té propagandy. Ještě aby ne, když prostě hokej, že v Rusku naprosto prostě jako zbožňují všichni lidi, takže mě už to ani jako nepřekvapuje, no, prostě to je a KHL jako taková, to je konec podle mě, nebo ne, jako tam nemůže jít nikdo hrát už samozřejmě, jako nikdo tam z cizích hráčů nepůjde. Stane se to, že ty hráči se budou muset vrátit do Evropy. Tady v Evropě bude hodně přeplněno. Jestli třeba nějaký jako země, jestli třeba by Švýcaři nebo Němci třeba zvýšili kvóty pro cizince, nevím. Bylo by to možná spíš kontraproduktivní. Němci už je mají poměrně vysoký, tam myslím, že hrá třeba 8 cizinců. A Švýcaři si myslím, že si nenechají úplně zaplavit tu ligu cizincema, taky jako pořád myslí na ten svůj nároďák. Že si spíš myslím, že se ty hráči pomalu jako vrátí do svých rodných zemí a budou se možná muset smířit s tím, že těch peněz si vydělají o hodně míň. A mohlo by to vést jako ke zlepšení kvality, no. A otázka je, jestli třeba nějaký jako Rusové se neposunou do Evropy, který prostě se třeba vymezí proti tomu, co se tam děje. Nevím, jak to tam budou mít s výplatama, když prostě, co pas s výplatama, to je jedna věc ještě, jo. To ještě si dokážu představit, že by dostávali nějaký peníze bokem, ale oni si za ty peníze nic nekoupí tam. No. A ty Rusové mají rádi ty Gucci teplákovky. Gucci teplákovky. No, takže já si jako bych se nedělal, kdyby nějaký Rusové šli pryč, no, ale to je zase jako těžká věc z hlediska nějaké jako z politiky a to je jako vyjádření nepodpory. Jo, to nevím, jak tady to je vnímán teďka v Rusku, nebo je to úplně jako jednoduchý pro ty hráče, ale nedivil bych se, kdyby nějaký hráči prostě odešli do Evropy, no. No, oni se hlavně ani ty kvóty, o kterých si tady mluvil, nezvedají vůbec jednoduše, protože v uplynulý sezóně se tohle ve Švýcarsku řešilo a tam chtěli přijít s relativně jako převratným řešením. Teď už nevím, jaký to mělo vyústění, jak to dopadlo, ale tam dokonce z toho chtěli udělat akciovou společnost a z těch zahraničních 3 to chtěli zvednout na 6 a zvedla se tam tak vysoká vlna nevole, že se to okamžitě jako skrečovalo. Hlídej si to, no. Hlídej si tu svoji ligu, aby tam hráli Švýcaři, no. Myslím, že se možná mohli poučit tady. Dneska, když vidíš některý ty sestavy, jako to zase včera. Já jsem několikrát jsem o tom mluvil, nechci tady kritizovat ty mužstva se pohybují v mantinelech, který vytyčil prostě z český hokej, který řídí extraligu. No. Jsem zvědavý, co se stane teďka, jestli teda kluby opravdu převezmou to řízení extraligy, jestli se nějaké tady ty věci změní. No, jsem na to zvědavý, asi bych nečekal žádný velký zázraky. Je tak. My vám ještě chceme říct, že samozřejmě sponzorem dnešní epizody je společnost Renta 365. Pokud vás zajímá víc informací, běžte na web Renta 365.
www.sportovec.cz. Je to společnost, která se postará od první do poslední věci o vaši nemovitost, kterou pronajímáte, ať pronajímáte jeden nebo dva byty, nebo třeba celý bytový dům. Jejich slogan: z unavených pronajímatelů děláme vysmáté rentiéry na počkání, ten mluví sám za sebe. Jak už jsem na to několikrát říkal, nebo už to možná víte, já jsem velké množství svých vydělaných peněz investoval právě do nemovitostí a ač ano, tohleto je reklamní sdělení, tak já s firmou Renta365.cz sám spolupracuju, oni se mi starají o všechny moje nemovitosti a já jsem každý den si sám sobě děkuju, že jsem tohoto rozhodnutí udělal, protože mít takhle čistou hlavu, nemusím se o nic starat, nemusím řešit žádný telefony k večeru, že je nějaký problém, nemusím řešit, že mi někdo neplatí, protože samozřejmě ta firma Renta365.cz si ode mě ty nemovitosti rovnou i pronajme. Takže veškerý problémy potom řeší oni, a když ten byt není obsazený, tak ten problém jde za nima. Mně neustále chodí nájem přímo od nich. Je to firma s dlouholetou zkušeností, mají obrovské zkušenosti se všema druhama pronájmu, mají dobře postavené nájemní smlouvy, které jsou fakt opravdu striktní. I když já jako majitel něco potřebuju, tak mi nabídnou právní pomoc. Zajistí to, aby ten byt byl správně pojištěný nebo pojištěná odpovědnost, takže opravdu na co si vzpomenete od A až do Z, já opravdu jejich služby můžu jenom doporučit. Znova ještě, jestli vás zajímá víc informací, tak běžte na renta365.cz, tam najdete všechny důležité info a hlavně kontakty, kde najdete toho správného člověka, který se má správnou firmu, která se postará o vaši nemovitost. Krásné a vyčerpávající. Kdo má nemovitost, tak musí mu srdce plesat. Ještě nějaký forek tam máš připravený, Richarde? Reality musíte počítat vždy s realitou. Nevím, co mě chtěl. Podle mě by si hned ještě ráno, než to vypustíme tu epizodu, bys to měl dát normálně na to trademark, teď nevím, jak je to česky. Ochranou známku, aby tady to nepoužil, Richard, dobře, no má, jak to tady vypustíme, tak to někdo to ukradne a přijdeš o peníze. Reality ryčí svět, kde musíte počítat s realitou. Počítáme i s vaší realitou. No. Není to fikce, ale Jakube, tenhle ten trapnodíl. Pojďme na složení trenérský národního týmu, což je samozřejmě velká věc už v tuhle chvíli. Možná taková relativně jako, přijde mi to, že je to stará věc, ale ještě jsme to nezmiňovali, protože to se to stalo v rámci uplynulého týdne, kdy jsme se s váma neslyšeli. Generálním manažerem zůstává, nějak se mi plete jazyka, to jsem ani nic nepil. Generálním manažerem zůstává Petr Nedvěd, hlavním trenérem Kari Jalonen, 62-letý trenér, který má dva tituly ze švýcarské ligy jako trenér, 7 titulů z finské ligy, 3x jako asistent, 4x jako trenér. Získal jako coach stříbro z mistrovství světa 2016 z Moskvy. Václava Sikoru nahrazoval v poslední sezóně u Lva Praha v KHL. Asistentem Libor Zábranský, 48 let, majitel, generální manažer a asistent trenéra u Komety, vlastně poslední dva tituly samozřejmě získal s Kometou, a Martin Erat, 40-letý útočník, 881 startů v NHL za Nashville, Washington, Phoenix a Arizonu. V letech 17-18 taky dva tituly s Kometou jako hráč, juniorský mistr světa, z mistrovství světa stříbro a bronz, z olympiády bronz. Teď bude dělat a pomáhat trenérskému štábu jako asistent. Smlouva pro všechny do konce května 2024. A teď, jeden po druhým, Jakube, otázky pro tebe. Jalonen, přísný trenér, který ale dokáže hned motivovat. To si myslím, že bylo hrozně pozitivní, že na první tiskové konferenci, zatímco všichni ostatní říkali, že bychom měli vnímat tu realitu, že už nejsme favoriti, tak Jalonen hned první, co řekl, je, že chceme zlato, a v tomhle případě si myslím, že je to hrozně dobře. Ale vyplatí se tahle zahraniční cesta, sedne si s českýma hráčema, bude to tak OK. Zábranský, vždycky když v Brně sešel na lavičku, měl respekt u všech hráčů.
bude to u nároďáku stačit. A Erat, sice bejvalej skvělý útočník, ale bez trenérských zkušeností, nerad komunikoval s médiama, bude to vadit? Otázky vypálený. Richarde, je tam hodně otazníků a já ti asi na ně nedokážu úplně odpovědět. A bylo by to fakt jako typování. Mně tady ten trenérský štáb, jako mně to přijde, mně nevadí. Jako, že, ano, bylo to překvapení, myslím si, že nebo jméno Libora Zábranskýho se skloňovalo. Já si nemyslel, že by se něco takového stalo. A protože si myslím, že má sám dost práce v Brně, v Kometě. No a Martin Erat, on trochu zmizel z radaru po tom, co skončil s Okem, že co vyhrál ty dva tituly s Kometou. Ale je to hráč, který, co jsem říkal, 881 zápasů v NHL. Ty zkušenosti má a hele, nemá jako... Můžeme se pozastavovat nad tím, ano, prostě Martin Erat netrénoval, jo, Libor Zábranský asi třeba jako jeho takticky není úplně na nejvyšší úrovni, opravdu fakt on spíš jako trénuje tím respektem a třeba tou direktivností a Karjalonen, já o něm moc vlastně nevím, ale když si teda četl to rezumé, co všechno vyhrál, tak to klobouk dolů, vyhrál toho hodně a v podstatě všude, kam přišel, tak něco vyhrál a ani mi nevadí, že trénuje cizinec, protože my jsme opravdu v personální krizi tady v českém hokeji, plně od trenérů přes manažery. V podstatě, když to dneska jediný jméno, který se tady skloňuje na prezidenta svazu, je Petr Blíza, který je součástí současného vedení. To jsme si uvědomili, to není změna. To je tichý předání moci. Takže my jsme v personální krizi a proč si nevzít někoho ze zahraničí, kdo má aspoň jako částečnou zkušenost tady s českým prostředím. A já bych asi nečekal změnu okamžitě, že najednou teďka vyhrajeme na mistrovství světa zlato. Stát se to může, pořád i kdyby se to stalo, tak si nemyslím, že by to znamenalo, že najednou děláme všechno dobře. Ale jsem zvědavý na jednu věc. On se samozřejmě hodně kritizoval Filipe Šán kvůli hernímu projevu. Jsem zvědavý, nakolik si Karjalonen bude brát rozdílný hráče, protože zase ono, to množství těch hráčů, který připadají v úvahu pro národní tým, není za stolik. Ono to asi není tak, že by si měl vzít úplně jiný mužstvo, než který bylo na olympiádě. Takže jsem zvědavý, jestli zapracuje do toho mužstva nějakého hráče, který nás teďka ani nenapadne. A jestli třeba se to ukáže jako dobrý tah, na to jsem zvědavej. No a jsem zvědavej, jestli dokáže, že jo, všichni jako dávali za příklad Slováky, jo. Já vím, že jsem se proti tomu taky trochu vymezoval, ale musím uznat, jako, že pro ten herní projev, jejich herní projev vypadal dobře. A teď uvidíme, jestli přijde nový trenér a ten herní projev bude vypadat líp, tak samozřejmě můžeme říct, OK, tak Filipe Šán to asi nezvát, no. Ale počkal bych na nějaký výraznější hodnocení až potom, co uvidíme to mužstvo pod novýma trenérama. A dokážu si představit, že to může fungovat, že třeba Jalonen bude taktičtější, víc takticky vyzrálej, budou mě předat informace hráčům, Libor Zábranský může být taková ta jako klidnější síla v tom triumvirátu. Jsem taky zvědavý, jak si rozdělí ty role, no. Jsem na to zvědavý. Ono by to třeba mohlo zafungovat jako výměna brankáře během zápasu. Jo, asi jo, no. Ty hráče před golmanem nevyměníš, ale když oni najednou za sebou cítí něco jiného, tak jim to dá takový pomyslný impuls. A teď jasně, ty trenéři se měnili. Filipe Šán taky přišel zase po jiným koučovi. Ale najednou tady poprvé máš zahraničního. A jako kdybys měl takovou tu motivaci. Nebo bys víc cítil, že se začíná od nuly? Jako teď se nám to fakt, Richarde, ukáže, no. Teď se nám ukáže, jestli to byl Filipe Šán, nebo jestli ten český hokej je fakt úplně v pjávě, no. On to bude tak někde mezi. Ta pravda, no. Ale třeba přijde kvalitní trenér a dokáže prostě z toho minima tady vykřesat absolutní maximum. A třeba to bude Karjalonen, a třeba ne. Jo, ale já jako nemá cenu to kritizovat, protože tím, než odtrénoval jediný zápas, no. Přesně. A ani po tom jednom zápase to nebude mít úplně cenu.
Dneska jsme si pro vás připravili rozhovor s Honzou Hlaváčem, což je taky bývalý hráč NHL. Má za sebou hodně zajímavý zkušenosti, hodně zajímavý přestupy. Vlastně taky se potkal s českou partičkou v New Yorku Rangers. Ptali jsme se třeba, proč to úplně nevyšlo ve Philadelphii, kde odehrál pár zápasů. Tam to měl taky docela dobře rozehraný s českýma klukama. Ale i taková shoda okolností, možná i jako smůly, ale zároveň i štěstí, prostě hrála roli, že prošel i jako neuvěřitelný množství klubů. On hrál snad v 19 týmech jako po celé Evropě a Americe, takže je to taky velký cestovatel. No, já si v Honzu Hlaváče pamatuju, že on je neustále vysmátej. Strašně sympatický člověk, vždycky jako příjemný na všechny kolem a neustále vysmátej. Jako člověk, co vyzařuje tu pozitivní energii. A přijde mi, že on byl tak trochu jako ve stínu té první řady těch českých hvězd, té jeho generace. Ale když se prostě podíváte na tu kariéru, tak on taky prostě tady v jedné sezóně, nebo dvě sezóny v NHL, jednu sezónu 42 bodů, další sezónu 64 bodů. Jo, on o tom pak taky mluví vlastně, že měl trochu jako, že naopak tady ta dobrá sezona mu z dlouhodobého hlediska ublížila v tom, že až jako ztratil to místo v NHL, což je docela zajímavý, že se to prostě také někdy stane, ale přijde mi, že třeba hodně lidi zapomínají a já jsem rád, když dokážeme vytáhnout takovýhle hráče, který prostě fakt odehráli výborné kariéry a nebyli třeba fakt ty první úplně na očích a že dokážeme připomenout, že jsou tady i další a myslím si, jeden z nich je Honza Hlaváč. A uvidíte to i z toho rozhovoru, prostě jako jednou stále pozitivně naladěný. A jsme rádi, že si na nás udělal čas. Takže jak to je, Richarde? Nebudu to dál prodlužovat. Co ještě? Ještě jsem chtěl říct jednu věc, která mi přišla hrozně vtipná, na kterou jsem teď málem zapomněl. Když říkáš vytahovat tyhle hráče, který si třeba nepamatuješ, nevím, kolik lidí zapomnělo a kolik lidí to má v hlavě tu legendární hlášku z mistrovství světa z Lillehammeru, kterou komentoval Titlbach, na to jsme se ho vlastně taky ptali. Tohle je věc, která se musela vrejt do paměti úplně všem a Honzu to úplně minulo za těch, kolik už od toho je, já to nebudu ani počítat, 23 let od té doby. Neslyšel to ani jednou od té doby. No, takže tak, nebudeme to dál prodlužovat. Pohodlně se usaďte a tady je Honza Hlaváč. Naším dnešním hostem je extraligový šampion se Spartou, dvojnásobný mistr světa, autor vítězného gólu z Lillehammeru 99, někdejší útočník New Yorku Rangers, Philadelphia, Vancouveru, Caroliny, Tampy a Nashvilleu v NHL. Hezky se to poslouchá, krásný výčet. Dnes nejproduktivnější hráč týmu HC Leci Letněny. Jan Hlaváč. Honzo, vítej v podcastu. Ahoj, čau, kluci. Bubáko, krásný výčet, ne? Ty jsi dal úplně všude normálně. Já to znám všude, jako já jsem projel tu Ameriku křížem krážem. Richarde, a teda Bubáku, já jsem poblázněný. Ano, Honzo. Ano, Kubo. Než se to pustíme, já mám dvě otázky. Proč jsi Bubák? Hele, to je, strašně lidi se mi na to ptá, je to od mých rodičů, z nějakých, kdyby bylo nějakých 5 let, mi to dali a prostě nevím proč a se mnou říkali mi taky ve škole, že jo, na ledě, jako trenéři, takže bohu, přesně nevím jak, ale už je to strašně dlouho. Takže děkujeme rodičům. No, musím jim poděkovat za to. Hele, a druhá věc, já jsem včera hledal tvoji fotku nějakou, co bys nadal k nám na Instagram a mě zaujalo, že ty jsi měl, v Rangers máš fotky, kdy hraješ bez plexiskla. To není možný, nikdy jsem nehrál bez plexi. Ne? Tak to je nějaký omyl, no. Photoshop. Byl jsem to já? oni byli kartičky hlavně, ty kartičky, tak se podíváme ještě po natáčení. Já jsem měl bez plexiskla a pak jsem měl takového toho svářeče. Jo, tak to... Co jsi měl? Ale člověče, to nevím, to je nějaká chyba asi, ale já měl vždycky klasický plexisklo, co nám dali, ale nic zvláštního. Kubo, to není moc dobrý začátek. Není. No, tak zkus něco jiného. tak to vím ty. Takhle rychle, jo, to takhle přepinkáváš na mě. Honzo, mně přišlo hezky, jak jsme udělali ten přechod z NHL do Letňan, takže u toho v podstatě můžeme začít, protože ty jsi pořád aktivní hráč, je to vlastně druhá liga Letňany a ono dá se říct, že je to asi takový kruh, který se u tebe uzavírá, protože ty se svrátil asi tam, kde jsi vyrůstal, ne? Bydlíš v Letňanech? Ne, člověče, to je další chyba, člověče. Špatný začátek, do prčic. Já úplně první krůčky moje jsem dělal na Hvězdě Praha. Takže, ale bydlel jsi v Letňanech, ne? Ne, já bydlel v Kobylisích. Máš pravdu, že jsem z tady toho severního města, ale začínal jsem na Hvězdě, takže teď do Letňan jsem se vrátil
protože tam znám celý ten management, vlastně chodili jsme tam hrát s veteránama už úterý čtvrtky, no a tak nějak to tam dopadlo takhle, že Divoch Michal, Tomáš Divíšek mě zeptal, jestli bych nechtěl tady z Hersu si hrát, říkám jo, dobrý, a tak tam hraju, no. Je to jako skvělý pocit, když v tomhle tom svým věku, dá se říct jako po kariéře, pořád usiluješ o ten postup, protože ty seš nejproduktivnější hráč, Letňan. Že furt ti jako o to jde, furt seš v tom tempu, furt seš v tom zápřehu. No, to je pravda, že mě to baví. To je nejdůležitější, protože že bez toho by to nešlo a tím, že se mi tak nějak daří, furt mám v sobě takovou tu chuť, prostě jsem naštvaný, když mi to nejde, nebo když mi někdo sebere z mladých tam půk a ujede mi, no, tak mi to štve, což pak když vás to přestane bavit, tak už mi to bude jedno, tak to už je špatný, takže zatím to v sobě mám, no, tak uvidíme po této sezóně, ale myslím si, že asi to bude opravdu poslední. A vy jdete na postup, je tam cíl postup? No, my se o tom, nějak se o tom moc nebavíme zatím, takže uvidíme, okay, co nám nabídne první kolo nebo tady toho playoff a zatím vypadá, že půjdeme z prvního místa, takže uvidíme, no, zatím ta sezóna je dobrá, si myslím, že ani takovou nečekali ve vedení, takže jsme spokojení, ale to playoff, to víš, bývá vždycky trošičku jiný, no. A hraje tam někdo ještě, koho budeme znát, nějaký bývalý hráč? Kopr. Míra Kopřiva chytá, takže toho si myslím, že budete znát extraligový. Dělá, když je chytí penaltu, přetahuje si dres přes levou a dělá takhle? To už taky ze stárnu, takže už neblbne. Pamatuješ si to? No jasně, no jasně. A Tomáš Divíšek vám dělá generálního manažera, ne? Jo, tak no. Generální manažer a Jarda Nedvěd, hlavní trenér. No ale kluci, jako těžký se dneska čehokoliv chytnout, protože už jste, mám jednu takovou myšlenku, do které už jste mi hodili dvě vidle. Ale pokud ty bys pokračoval ještě dál, no, a nakonec byste nepostoupili, což jako teďkon vedete skupinu Severa, vypadá to, že i po tom vítězství s Bílinou i jako vyhrajete, byste tam měli mít velký šance. Kdybyste nepostoupili a kdyby vy jste naopak s Třemošnou postoupili, tak vy byste se mohli v té druhé lize potkat, no, příští sezónu. No to je pravda, no. Já hraju Kraj, no. Tak jestli přepostoupíte a my nepostoupíme, tak se uvidíme. Ale to... a jaký šance tomu? To bych nevěděl, bych to nezvládl. Jako. To už je trochu něco jiného. Už tady občas někdo umí bruslit. Je to pravda, tam my tam jako pozor, my tam máme strašně školní kluky, co byli na Spartě v dorostu, všichni byli v nároďácích juniorských, jo, takže tam je spousta hráčů, si myslím, který by mohli hrát klidně šance ligu, jo, to jako oni se rozhodli, protože studujou a nebo nemají tolik času, protože ta šance liga, co si budeme povídat, momentálně máš, já nevím, 6 nebo 7 klubů na Moravě, že jo, stojí to spoustu času a oni ho nemají, tak prostě hrají, protože ten hokej mají rádi, tak hrají druhou ligu, jo, ale je tam dost hráčů, si myslím, který by tu šance ligu mohli hrát. A vy trénujete každý den? Hele, my trénujeme, ne, my máme zápasy středa, sobota, ale pondělí, úterý trénink a čtvrtek volno, pátek trénink, sobota, zápas, neděle volno, takže máme tři tréninky týdně plus dva zápasy, takže víceméně máš 5 dní. Zápřehu, no. A pak, když budete hrát playoff, tak to se normálně dá srovnat s klasickým playoff. Jsme se o tom bavili, no. Je to v obden a hraje se na 4 vítězní zápasy, jo. Takže tam můžeš odehrát 7 zápasů v jedný, v tým, třeba tom prvním kole, to je 14 dní, takže to je, jsem sám zvědavý, jak to si, kluci, co chodí do práce a nebo do školy, jak to budou zvládat, no. Vyskakuje tam na tebe někdo někdy? Ne, tak já si myslím, že ne, oni jsou fakt fajn, jako by mě respektují, což. Ale jako na ledě mi si myslím, jako nic někde neulevujou, ale že by tam někdo vyskakoval, to ne, to by byla provokace. Máš nějaký ochránce? Ne, to ne, vůbec, to nepotřebuju, my jsou fakt fajn kluci, máme dobrou partu a taky to je vidět, že vlastně my vlastně hrajeme první, druhý místo celou sezónu, takže to šlape, no. Já myslím jako z jiných mustev, jsem myslel. Jo, z jiných mustev, ale jo, to jo, to pozor, takže v každém, to víš sám, v každém mustev se najde jeden nějaký takový, který mu to je jedno, takže už jsem dostal několikrát samozřejmě loktem, cross-check, ale to mě ne, jako, třeba když mě někdo srazí čistě, mi to nevadí, ale teď jsme hráli, když jsme to hráli, ve dvoře mě někdo seknul ze zádu úplně mimo hru a to jsem úplně běsnej teda, to nemám rád a říkám, dokážu přijmout ránu čistou, to se zvednu a jedu, ale tohle to mě teda vadí, no. Ale je to všude. To se dá pochopit. No. To už taky jméno tam už dlouho hrát nebude. Ty druhé lize. To nevím, no, ale říkám, jako tohle to mě zavadilo, i když jsem hrál kdekoliv v extralize, to Radek Duda, že jo, ten s tím na to byl. A to už jsem to věděl, jo, to už jsem si říkal, teď si namasíru lejtka, protože mě proklepe. Ale tady mi to teda vadí extra. No. Takže když hraješ s hlaváčem, tak hraješ hlavou. No přesně tak. No. Ještě bys mohl hrát s někým hlavou.
To taky. Ty, Honzo, ty jsi byl v roce 95 draftovaný ve druhém kole, celkově jako 28. hráč New Yorkem Islanders. Ale u tebe pak nastalo vlastně čtyřroční období, kdy ty jsi pořád zůstával na Spartě. Proč jsi s Islanders nepodepsal? Ale tohle jsem nikdy moc neříkal, protože já jsem tam odjel na kemp, ale prostě mi řekli po kempu, hele, jako nemáš na to, posíláme tě do juniorky. Já už jsem tady hrál vlastně v Ačku, já hru mezi chlapama a myslím si, že to je pro mě lepší, tak jsem se sebral, jel jsem a hrál jsem tady na Spartě. No. Postupně se zlepšoval, postupně dá se říct, za národě, jak se pak nastupoval. Měli pravdu, já jsem neměl určitě. Myslel jsem si, že kdyby mě poslali na farmu, tak bych šel, ale oni mě chtěli poslat do New Yorky a jsem říkal, hele, já mám šanci hrát s chlapama a myslím si, že to pro mě lepší, tak jsem měl zpátky. No. Jak se to pak teda upeklo s New Yorkem Rangers? S nima se to upeklo, já jsem měl dobrou sezónu, dvě dobrý sezóny po sobě, vlastně pak se to s tu druhou se zakončilo v Lillehammeru, že jo? A pomohl mi tehdy Petr Nedvěd, který tam byl v Rangers a ptali se, měli tam nějaký scouty, ptali se na mě a on jim řekl, jo, skvělej hráč, vemte ho a oni se dohodli, vlastně já jsem šel, vlastně to Islanders mě vytradili už do Calgary během té sezóny nějak, nebo kdy a vlastně na mě mělo právo Calgary a Rangers se s nima dohodli a vytradovali mě do New Yorku, no. Tu první sezonu tam byl teda s Méďou a s Markem Andrem Flérym. Ten Flérym. Ježiš, já furt tam, já všude dávám, ne nic, sorry, jasný. Teo Flérym. Mark Andrem Malej, vlastně já jsem tam přišel jeden rok a oni jali obrovský, utratili spoustu peněz, jo. Přivedli Fléryho, Teren Flérym, že jo, malý blázen. Valery Kamenský, kdo tam přišel? John McLean, z Pittsburghu veliký. Kevin Stevens, Rusák, ještě takový medvěd z Montrealu. Malakov, vladíme, takže koupili 6 takových lidí. A mě k tomu, jakoby já když jsem našel, říkám, hele, já to asi neudělám, jsem si myslel, ale povedl se mi kemp a nakonec si mě tam teda nechali, ale samozřejmě začínal jsem v pressboxu nahoře, ale hned, myslím, že ve prvním zápase dokonce se ten Kamenský zranil, já jsem začal hrát sice ve čtvrtý léně pár střídání, ale začal jsem hrát. No. Ale ona vlastně hned ta tvoje první sezóna musela být jako z říše snů, ne? Protože ty jsi tam měl 42 bodů, takže to vlastně de facto jako sextaligy do NHL u tebe nevypadalo jako nějaký těžký přechod. Jako já jsem spokojený. Já to samozřejmě poslali mě taky na týden na farmu ještě, to bylo takový výstražní, bylo to vtipný v tom, že já jsem pozval rodiče a oni to samozřejmě, protože mi kupovali letenky, tak to věděli a jakmile naši dosedli, tak mě zavolali, že jdu na farmu, tam jsem byl 10 dní. Po těch 10 dnech mě povolili zpátky a akorát teda rodiče odjížděli, že mě neviděl hrát jeden zápas, jo. Takže nevím, jestli to dělali na schvál možná, jo. Oni občas to dělají, to víš, zkoušej ty, jak jsou odolní ty kuci a jestli, takže já jsem neremcal a pak vlastně jsem přišel z té farmy a už jsem se tam chyt pořádně a přivedli ještě Radka Dvořáka k nám, měnili ho z Floridy a pak nás dali dohromady a tam jsme začali bodovat, no. Po té druhé sezóně paradoxně ty jsi se stal obětí vlastně úspěchu. To je pravda, ty. No, to jsem rád, že jsi to takhle řekl, protože toho furt ještě jsem to nikdy pořádně nespolok, tady ten trade, no, to je pravda. Takže ty jsi tu druhou sezónu ještě lepší než první a na základě toho po tobě byla poptávka a byl jsi součástí výměny za Erika Lindrose. Přesně tak. Takže jsi šel s Pavlem Brendlem a teďka tam byl někdo, byl tam... Kim Janssen. Jo, Kim Janssen na bránce. No. A jeden draft pick, který pak byl Štefan Ružička, to je vedlejší. Jak si, OK, tak řekněme svoji reakci, když prostě máš výbornou sezónu, jsi tam spokojený a teď jsi vyměněný za takového hráče. Byla to aspoň trochu nápas, jakože si říkáš, ty vole, oni mě asi fakt jako chtějí. No, to jsem si myslel, ale pak jsem zjistil, že mě zase až tolik nechtějí, když jsem tam zvěděl. Protože já jsem se rozhodl v létě, vlastně to jsme byli dokonce na soustředění nějaký týmu někde v Prostějově a volal mi vlastně manažer z Philadelphia, že mě teda vyměnili. Bobby Clark mi volal, hele, dostali jsme tě a jsme rádi, že jsi tady, takový ty řeči, že jo. A říkám, že já jsem si myslel, že vlastně budu vyjednávat volný smlouvy v New Yorku a teď úplně začínáš od nuly znova. No. A nejhorší bylo to, že jsme vlastně přijeli do Philadelphia, jsem přijel na kemp a tam byly první dvě pětky už postavený. To bylo co za hráče? Tam byla první linea, byl Reky Primo Gagne a druhá koupili Jara Ronika, John Leclerc a Justin Williams, tam to nešlo prostě. A ty měli postavený, dobrý trenér byli Barber, bývalý hráč,
mi to i řekl, jako hele, já jsme rádi, že jsi tady, ale momentálně na dvou laně, já tady mám postavený a takže nás dali, ale protože se mnou tam šel Pavel Brendl, tak jsem hrál s Brendlíkem a Jirka Dopita, vlastně vzal Jirku Dopitu, tak jsme byli třetí lajna takhle. Bohužel to se nestalo docela, i na to, kolik jsme hráli, to víš, že prostě v třetí lani hraješ nějaký 12 minut za zápas, ale celkem jsme bodovali každý ten přípravný zápas, ale první zápas, se si pamatuju, jak teď s Floridou, Jirku Dopitovi tomu otočili koleno, takže byl podle mě 2-3 měsíce pryč a Brendlíkovi zlomili kotník. Takže ke mně se posunuli hráči ze čtvrtý lany, jednoho jsme vzali z farmy, takže a tím prostě to nešlo. No. Tam už ta kvalita nebyla a docela jsem se tam trápil. No. Jinak by si zase dokázal představit takhle česká letka, jo, jakoby, docela dobrou budoucnost. Jakoby takhle, ty potřebuješ hrát na přestavovkách, to jsme neměli, což z toho jsem byl teda mrzutej, ale říkal, aspoň si to vynahradíme takhle, že budeme hrát spolu. A opravdu jsme hráli fakt dobře, v těch případech jsme dávali opravdu každý zápas góla. Z toho málo času, tak jsem říkal, jo, to bude to lepší, no, ale tohle se stalo hned první zápas a tím to pro mě ne skončilo, ale já jsem si potom řekl asi po měsíci otrejt, no. Já jsem tam nemohl být, no. Hned po měsíci, jo? Já jsem na konci listopadu mě vyměnili možná, teď přesně nevím, možná začátkem, prostě to je jedno, nevím, ale já jsem tam, že bych chtěl hrát víc, že prostě tohle to nejde, tak oni řekli, jo, uvidíme, co se dá dělat, no a vlastně do 14, do 3 týdnů mě vyměnili, no. Jak to probíhá, tak je jako říct si otrejt? Šel jsi ty přímo? Šel jsem do trenéra a poprosil jsem je, že by mi dal nějaký čas po tréninku a tak jsem jim to řekl, že vlastně bych chtěl hrát víc, že 12 minut je strašně málo, že nemůžu, oni po mě budou chtít gól, já to hrát nemůžu. Prostě tak jsem to vysvětlil, mi řekli, jo, my to chápem, zkusíme ti nějak pomoct a pak jsem mi řekl, no, kdyby to ráno nešlo, tak bych se neměnil, jako nebránil tradu. No. Vlastně to pokračovalo dál, že jsem prohrál ty třetí a nějakých, myslím, že do 14 dnů mě měnili. No. Ale ještě, než se posunem dále, se do toho můžu vložit, protože vlastně ten tvůj přechod z New Yorku do Filadelfie, rok 2001, to bylo vlastně v období, kdy byl ten útok na dvojčata. Mm-hmm. Hodně to jako zamávalo nejenom životem v Americe, ale sledovalo se to vlastně po celém světě. I to, že ty tou dobou, nebo si pak jako přecházel do té Filadelfie, tak jsi to asi sledoval z bezprostřední blízkosti. Tak jak tahle ta situace ovlivnila dění, život i třeba hokej? No hodně, no zase myslím, že všichni byli taky v šoku, asi jako, třeba jako dneska ráno, když se vzbudil a viděl si Rusové, že se utočili na Ukrajinu, tak to bylo něco podobného. Já jsem to říkal, já jsem odjel dva dny předtím, než to spadlo, tak jsem odjel na kemp, no a úplně si pamatuju první den v kempu ve Filadelfii, jsme přišli ráno do šatny, protože to myslím, jaký bylo v půl devátý, že ten první, to letadlo první narazilo, to akorát jsme přišli před tréninkem, no a samozřejmě jsme to čuměli, trenér samozřejmě zrušil trénink, poslal nás domů, no a teď začali obolávat kluci, já si pamatuju, že protože burza šla do háje úplně, všechny ty, si budeš představit, že všichni tam mají peníze a nejistota byla obrovská, no, jako bylo to opravdu šok tehda a pak se hrály ty různý zápasy, že přípravný se hrály pro policajty, že a pro hasiče, vybírali se peníze, no, bylo to takový krušný, no, teda musím říct. Ty jsi bydlel v New Yorku někde tam, na Manhattanu přímo, nebo? Na Manhattanu, ale nahoře, takže tohle to bylo dole, že ty biznis, to je, já nevím, kolik to může být, 30 kilometrů třeba, nebo já nevím, možná míň. Takže já jsem byl nahoře, ale vím, že kluci do skulku bydlou dole, třeba v Soho a to už je pomalu na dohled, takže ty tam měli úplně jiný záměry, no. Hele, dva hráči, streama si ty hráli, který jsem si, že jsou hodně zajímavý, Fléry. Tak já si představit, že tam mohly být ještě v kombinaci s Petrem Nedvedem nějaký slušný večírky, asi ne. Ještě na Manhattan. Ale ten Theo Fléry si jel svůj program, jo. Teda my jsme to maličko jsme to viděli, ale ne úplně takhle. Já pak, že vyšla ta jeho kniha, jsem si to přečetl a dozvídal jsem se, že on prostě jezdil ráno na tréninky z Atlantic City, kde nespal celý den. Hrál tam, že jo, drogy do toho, vůbec jsme to nevěděli a občas jsme ho potkali, třeba v Montrealu, to si pamatuju, jak dnes, jsme tam zůstali přes noc, tak jsme šli samozřejmě po zápase na pivo do nějakého klubu, no a přišli jsme tam a ty Fléry tam do půl těla na stole, prostě jako bláznil, já jsem říkal, tyjo, tak no, to je, no a nejhorší bylo, že pak jsme jeli druhý někam na nějaký zápas, další jsme hráli a on třeba dal dva góly, jo, a hrál výborně, jo. Takže to bylo neskutečný, no. Byl to takový šílenec. No. On to tam psal v té knize, podle mě, že snad neprošel třeba 10 drogových testů v kuse a ve odbudování ligy. No, on, než když on skončil ten rok, tak byl podle mě první nebo druhý, no. To bylo neskutečný teda.
jako hráč to bylo neuvěřitelné, ale já to nechápu, jak to mohu dělat, no. Prostě nespat, že drogy, alkohol, tyjo. Takže on zmizel, s nikým se nebavil prostě a... No, ale my jsme s ním jakoby nepařili, jako my jsme chodili spolu vlastně, když jsme šli ven. A on si jel ten svůj a pak se jako dozvídá, že pak jezdil každý den, víceméně každý den do toho Atlantic City, protože to bylo z New Yorku, já nevím, 2,5 hodiny třeba, možná 3, autem, no, tam po tréninku, že jo, tam odjel a celý večer, celou noc tam gambloval, přijel zpátky na trénink, no, to je neuvěřitelný, no. Trávili jste spolu jako by Češi v tom mužstvu hodně času? Hodně, mimo hokej? Hodně, furt víceméně, no. Není se třeba pocit, že někdy to může být kontraproduktivní, tolik jako by Čechů v jednom mužstvu? Člověče, to je těžká otázka. Vím, že třeba u Rusů to tak je. Jo. Oni pak že mají tu svoji skupinu a nám to teda taky vyčítali, to je pravda, že jsme se bavili česky jako mezi sebou, ale že se nám dařilo, dávali jsme hodně gólů, rozhodovali jsme hodně zápasů, tak nás nechali bejt, ale vím, že jako taky remceli, jo. To víš, že prostě jsme na sebe hulákali. No, my jsme seděli vedle sebe, ale prostě že ta čeština je specifická a náš humor taky, jsme se furt tlemili. A, takže... Ještě ty. takže jakoby... vím, ale oni nás pak fakt nechali bejt, no, takže, ale to je dobrá otázka. U Čechů si myslím, že to kontraproduktivní nemusí být, protože viděli jsme to v Pittsburghu, prostě, že jo, v Pittsburghu to měli taky a ten Pittsburgh hrál dobře. U jiných národností to je třeba jiný, no. Já si třeba pamatuju, že já jsem byl vlastně můj první rok na, i v juniorech, i na farmě, tak já tam byl s Podlejdou, o kterém jsem se tady bavil, jak jsme začali na farmě, a on se pak zranil. A jak on zmizel, byl jsem tam sám Čech, tak jsem mnohem víc jakoby se dostal mezi ty ostatní, no. To je pravda, já jsem to zažil ve Vancouveru, když jsem byl sám. Mě měli vlastně s tý Philly, jsem si řekl ten trade do toho Vancouveru a tam jsem byl sám a vůbec jsem s tím neměl problém. Měl jsem skvělého parťáka, Brandon Morrison, Kanaďan, a to je takovej lepoevropštěli, protože jeho rodiče pracovali tady, myslím, tuším, že v Maďarsku někde, a že byl takový strašně fajn kluk a já jsem s tím vůbec neměl problém. Serinové tam byli, fajn kluci, Švédi, takže hele, samozřejmě v New Yorku jsem měl neskutečnou srandu, ale pak jsem si vyzkoušel být sám a neměl jsem s tím teda problém taky. No. Druhý hráč, na kterého se chci zeptat, je JR teda, Jeremy Roenick. To je Hollywood, že jo? To je taky takový, no, blázen. Ale jo, byl vlastně sranda, hlavně hrozný tvrdák, jo. Ono to, já si pamatuju, my jsme hráli zápas, to jsme s Philadelphia hráli v New Yorku a on dostal one-timera golfákem od Borise Mironova přímo do obličeje, ale to, já jsem byl 2 metry od něj, takže to klaplo, já jsem se že jak mu rupla čelist, jo. A frajer normálně, pak ho teda onášeli, ale chvilku stál, pak teda si lhnul a normálně ještě mával lidem, já jsem myslel, že je po něm, jako, že mu ustřelil hlavu, jo. Ale prostě tvrdák, jo, za chvilku už trénoval s tímhle oteklej, ale jak si říkal Hollywood, prostě on už během toho působení už byl chodil do televizí, hrál v nějakém seriálu, tak to byl zase jiný blázen, no. Takový hodně, že jo, měl rád reklamy, točil, ale vesměs taky docela fajn kluk. Byl jsi tam, kdy on někdy, na něj byl ten fall v té Philadelphia a on měl ten rozhovor a říká NHL, wake up. Někdy, on vlastně jako krosnul podle mě zezadu, jestli. Já nevím, kdo mu to udělal. Tohle to si pamatuju, ale já si myslím, že už jsem tam nebyl. Já tam byl fakt chvilinko, okay, já tam byl měsíc a půl, jo. 2 měsíce možná, takže, jo, ale pamatuju si na to, no. On se pustil, němu to bylo jedno, on natřel kohokoliv. A ty si postřehl, co se mu stalo loni vlastně, že ho vyhodil z té televize? Vím, no. A víš za co? Nějaký rasistický, nebo na ženský něco? Tyve, to je jako dneska, já jsem pro korektnost, jo, ale samozřejmě někdy už to fakt jako bereme. On byl vlastně v podcastu hokejovým, v Americe je hodně, tam oni hrajou ten, dělají podcast Ryan Whitney, byl obránce, hrál za Pittsburgh vysoký. Vím. A Paul Bissonnette. Taky vím. A oni mají podcast o hokeji prostě. Aha. Jo, a je to strašně populární. A měli tam JR-a. A on měl nějakou kolegyni ženskou v té televizi. A teda jako zřejmě dobře vypadající ženská. A vyprávěl, že byli v létě nadovaný v Evropě. On se svojí manželkou a tady ta kolegyně jela s nima. Aha. A on jenom tam vyprávěl příběh o tom, že říkal, že si všichni mysleli, jako, že tam on je tam s dvouma ženskýma, že, jako no. Jsou, že je borec, ne? Že už jim pláceli po zádech a on to jako dělal si stranu, že říkal, jo, jsem tady s nima, a že je s tom nechal. Tohle tam řekl v tom podcastu a za to vyhodili. Ale já, jak jsem docela dlouho žil v Americe, tak já už jsem si zvyk na všechno, takže tam už nemůže říct pomalu nic. Jako, opravdu jsem si dělal bacha a je to samozřejmě s tím nesouhlasím. Jo. To je
ten svět, kam se teďko žene, to já nevím, kde to skončí. No, no ta korektnost je správná, ale samozřejmě někdy to je moc. No. Jasně, to se přehání. No. No a ty jsi se potom teda přes ten Vancouver zase vrátil zpátky do Rangers, předpokládám, že to bylo trochu jako... Ještě jsem šel do Karoliny. Ještě jsem si hodil mezi přistání v Karolině a pak jsem další rok, ještě nebyla stávka, pak to bylo vlastně rok před stávkou, až jsem podepsal do New Yorku, no, na jeden rok. To jsi se bral jako návrat domů, předpokládám, ne? No, takovej, já jsem se hrozně těšil a pak jsem byl zklamaný, protože byl jsem tam sice s klukama, ale já jsem s ním pak nehrál a mě se osekali mi ten ice time taky, tam pak začal to trénovat, že Glenn Sader šel s GM, šel na labičku, ale to je prostě trenér, který už jsem měl za sebou, to je prostě starý člověk a mizerní tréninky a i to vedení toho mužstva prostě bylo špatný, no a my jsme zase měli největší rozpočet, že Bobby Holík, pak přišel i Jagger vlastně k nám vyměnili na konci z Washingtonu. A ten Lindros tam byl, ne? Eric tam byl a zase říkám nesmysl, Messier samozřejmě a stejně jsme neudělali playoff, takže to byla taková sezona. To už jste spolu pak hráli, ne? Ty s Holíkem a s Jagrem. Všichni vyměnili na deadline, že Růč a to jsem pamatuju, že jsme byli na pokoji a já už mě, teď přemýšlím, že vedeme o 3 hodiny ten deadline. Už byly 3 hodiny, říká, tyjo, tak nikam nejdu, nejdu. Telefon, Ruča, a šel do venku. No a my jsme zůstali vlastně takhle, takže já jsem pak hrál měsíc s Bobbym a s Jagrem. Je samozřejmě někdo jako nevzal. Messier byl jaký v šatně? Ale to byl, já ho strašně respektu jako hráče a byl to vyloženě, bez něj pomalu ten nařídil všecko, jakoby, opravdu, jo. Ten pomalu řídil, kdy podletí letadlo, jo. Takže obrovský respekt, i u těch lidí to bylo vidět z té organizace, cokoliv se moc se potřeboval rozhodnout, tak šli za ním a on řekl, jo, bude to takhle, nebude to takhle, my jsme měli třeba, to bylo dobrý rozhodnutí pod něj, se mi líbilo, že se lítalo na zápasy v kravatách, jo, musel si mít košili kravatu, on řekl, ne, stačí takový to golfový tričko prostě s límečkem, je to pohodlnější, jo, takovýhle věci. Tréninky ráno před zápasem budou už MSG, nebude se jezdit, tady 40 minut jsme jezdili, jsme měli tréninkovou halu, protože Messier bydlel ve městě, no tak to chtěl mít blízko, což já taky, takže jsem byl další super pozitivní, takže jo, fakt rozhodoval o hodně věcech. Škoda, že už vlastně tu svoji nejlepší formu měl taky za sebou, to se musí říct, ale furt jako hrál třetí lineu, třetího centra, a asi myslím, že byl platný, ale už co třeba lidi od něj očekávali, tak už to už nebylo. No. A tohle bylo potom, co se, to už se vracel z Vancouveru? Jo, tohle bylo 2-3-2-4 sezóna. Jo, on odešel do Vancouveru, pak se vrátil do Rangers, jo, nakonec. Jo, a tam byl podle mě 3-4 roky možná, a pak to skončil, si myslím. No. Skvělý bruslář mimochodem, neskutečně, no, proto ještě mohl hrát, je dobře, fantasticky brusil, možná lidi bude zajímat, on mu třeba přinesli, já nevím, několik měl párů, já si myslím, měl třeba 40-50 párů na sezónu, jemu přinesli nový brusle před zápasem, z krabice takhle vyndal, nasadil a šel hrát, to jsem ještě neviděl, neskutečný. Ještě na bosu, ne? Tyjo, to je dost možný, já nevím, to nevím, ale prostě to takhle vzal, hodil si to na nohu a šel hrát, to je neuvěřitelný. OK, a poslední teda na koho se tě zeptáme. Protože to jsou fakt velký jména, se kterýma se spotkal. Jako, jsi tady kvůli sobě, samozřejmě, Bubáku. Jsi na to nevezmeš blbě. Povídej. Lindros. To bylo co jako za... Hele, on to byl hrozně fajn kluk, teda musím říct, jo, ten Erik. A já jsem s ním nehrál, ale pak právě jednu asi na 2 nebo na 3 zápasy náš tehdy trenér už Sejdr onemocněl. Si pamatuju. Říkal, ten by potřeba byl nemocný díl, jo, dostal nějakou chřipku, tak to začal trénovat jeho asistent a to byl Terry O'Reilly, to je pamětníci, my jsme tady za Comanchů neměli na, ale to byl jeden z nejtvrdších hráčů, že ten se mlátil tady s těma, s Davem Schultzem a to je prostě strašný ranař a ten normálně nás dal, že jsem hrál s Méďou, s Petrem a s Erikem dohromady a my jsme ty si zápasy dali každý asi 4 góly, prostě fakt jsme hráli skvěle. A dával nás tam víc a víc. A já jsem říkal, super, tak tohle by mohlo fungovat. No jenže Sejdr se uzdravil, vydali jsme na trip, on tam za náma přiletěl a zase to rozházel a mě poslal, já nevím kam. A to byla velká škoda, protože jako ten Erik prostě, to víš, on nám hrál centr, Petr hrál na pravý a na levo, on si to tam hodil, ani nám to nemusel přihrávat. Rozdělil se za tím backem a ten back se takhle třeba, protože za ním mělo 240 poundů, který ho tam prostě zničil. A najednou ty si měl puk, udělal tam strašně prostoru a fakt jako nic moc nevymýšlel, vždycky jsme se nějak ťukli, ale moc dobře se mi s ním hrál, teda musíš, bohužel jenom tehdy to byly jen 3 zápasy. No. Ale jinak jako fajnový kluk,
bohužel měl otřesy mozku a měl s tím problémy. Hned na začátku ho někdo trefil a během sezóny asi tak jednou, pak skončil si myslím už, no, rok na to. To je on vlastně tu sezónu, po který byl právě s tebou měněný, tak nehrál, že jo, kvůli tomuhle tu sezónu 2020. On se ho dohodoval, on nehrál kvůli dohodům. On se dohodoval o smlouvě. To je moc možný, no. Já už teďko přesně nevím, ale potom vlastně na následky toho otřesu mozku skončil, protože on, tam málo kdo si to uvědomí, on strašně, že v juniorce rozdával, to tam rozvěšoval ty hráče, ale ono, i když dáš ránu, tak je to taky otřes, jo. Takže nejenom, že dostaneš, ale i když dáš, no a teď ten to rozdával, no a pak jsem, bohužel se mu to vrátilo. No. Tam ten, jako ten legendární hit od toho Stevensa, no, to je něco strašného. Smrťák, no, to je smrťák, no, to tě vypne a to se ještě nikdy vrátil, jo, ale ten Stevens, že Carrillo by udělal to samý, jako no. Tam jak si křížil, jak si chtěl nějaký křížení, tak tam on čekal a to byly hrozný hity. No. Ale to se vůbec nedělalo, to křížení, že ne? No, tehdy ne, a teď přišli tady ty kuci, co to chtěli, no a tady ten Stevens na to čekal a teda to šílený, no. No, to asi viděl, že... To vypne prostě 200, co to je, 120 kilo, 120 kilovýho hráče, jak nic, jo, to je neuvěřitelný. Nemáš straně pocit, že ten, co se hraje dneska, takový ten hodně technický hokej, že by ti to svědčilo víc třeba než ten fyzický? A to neříkám, že ti nesvědčil, to co bys tak nemyslel. Ale já si myslím, že bych se přizpůsobil, jo. Samozřejmě, a teď se vlastně změnilo, já když vidím teďkom kluky, co hrajou, to jsou 75-kilový hráči, jo. Dřív, že myslím, byli, to byly všechno 100-kilový hovada. A taky tě vzal, třísnul tam s tebou, že jo, crosscheck, držení, hákování, to teď vůbec není. A ty kluci se tak přizpůsobili. Teď třeba před třema rokama jsem potkal Labra Krejčího, když jsem byl v Tampě, ten je hubenej. A on říkal, jo, prostě by to neubrusil, jo. To nejde. To teďko nějak je to rychlý a že jo, teď nejlepší hráči Mitch Marner, to jsou všechno strašně hubený kluci, že jo. Tampa tam to vyloženě staví, že jo. Ty každou ubrusli, ale to jsou všechno malí kuci, ale ten hokej opravdu se úplně změnil a ty silový nebo 100-kilový kluci mají teď velký problém. No. Co ty tvoje poslední dvě angažmá, když jsi ještě byl vlastně v Tampě a v Nashvilleu? Hele, tam já jsem tam šel, docela se mi povedl taky kemp a začínal jsem ve druhé leně s Bradem Richardsem. A tam si trošičku, nebudu se na nic vymlouvat, jsem si to zkazil sám, protože jsem nedával góly a šance jsem měl. Teda musím říct, že jsem každý zápas, on mi připravil jednu až dvě gólovky a já to prostě nevím proč, jsem to netrefoval a postupně, protože se moc nedařilo, dával góly vlastně jenom ta první lajna, tak začali hledat k němu někoho, kdo by ty góly začal dávat, takže já jsem tam byl, já nevím, měsíc a půl, kolik jsem měl, možná 4-5 gólů, ani ne. A takže pak dal jinýho a takže za to si můžu sám, no. Hrál jsem pod Joem Tortorellou, nejtvrdší trenér, to jsem kdy zažil, takže, ale on byl teda fairway, on mu řekl, hele, ty prostě nedáváš, šanci si dostal, což měl pravdu, tak tam dal jinýho, no a vlastně na konci už jsme ztratili víceméně šanci na playoff, tak to začali tradovat, no, klasický, jak se říká, garage sale. To všechno, že jo, Richard šel pryč, Vence prospal, šel pryč, já jsem šel pryč, asi další 3-4 hráči šli pryč. No. Souznil jsi nějak s tou myšlenkou toho Tortorelli, který právě vyznával tuhle tu tvrdost, tu energii, tu rychlost, protože třeba on hrozně kritizuje Zigrase, ten jeho lacrosse gól a tyhle parádičky, že mu ty hráči víceméně přijdou asi jako primadony, že už to pro něj není tolik hokej. S tímhle tím nesouhlasím, to mě naopak Zigrase strašně líbí, jak hraje, takže s tímhle nesouhlasím, ale chápu jeho, že on na to vlastně vyhrál s nima Stanley Cup, s tou Tampou, ale on si ten tým vybudoval, takže, ne, bych to řekl, na tu jeho, ten styl, co on vyznává, jo, musíš mít hráče. Třeba Vence Prospal byl krásný, toho, když si seřval, pohádal si se s ním, tak on o to hrál líp, jo. Některý, ale bohužel, to je menšina, si myslím, jo. Tam byl jeden kluk, Michel Ulec se jmenoval, přišel z Pittsburghu, dal 25 gólů, a to byl takový hodný kluk a ten Tortorella ho zničil, jo? Protože ten dvakrát to tam nevyhodil ze třetiny na modrý, pak si zkušel někdo kličku, no, ten ho sjel tak, že ten prostě se začal klepat a úplně jako jeho sebevědomí šlo dolů. A prostě a ten hráč, jak vyhrál ten Stanley Cup, jsem tam měl tady ty lidi, který prostě on tady tím svým přístupem dokázal z nich dostat to nejlepší. No. Ale samozřejmě já osobně si myslím, že většina hráčů to tak nemá. No. Ale tehdy se mu to vyplatilo. No. Vy jste se Bubáku usadili na Floridě, tam v Tampě, kde jsi hrál, nebo jste vyloženě dole na Floridě? My jsme byli kousek od Tampy, no. My jsme byli kousek od Tampy, 40 minut od Tampy, takže se nám tam hrozně líbilo a
Byl to krásný 10 let. A ty jste přesně den zpátky do Čech? Jo, jo. Ty jsme se vrátili a zůstala tam akorát starší dcera, která tam dodělává školu. No. Bobáku, mě zajímají dva momenty ještě potom, vlastně, když jsi se vrátil do Evropy, do Čech, mm-hmm. do Evropy vlastně. Sezona 9-10, to je po tvojí první sezóně ve Švédsku. Mm-hmm. Tenkrát ve Švédsku byly ty daňový zákony, já nevím, jestli jsou dneska, mm-hmm. tam, že jsi tam chodil na půl roku, že jo? Už je to jinak trošičku. Už je to jinak. Už to myslím, že jim to zakázali, no. No. A ty si někde, a dělalo se to, že ty hráči, co šli do Švédska, že začínali tu sezonu někde. Přesně tak. Proč si v sezóně 9-10 začínal v Liberci a ne na Spartě? No, teď já už na to moc nepamatuju, ale nějak jsme se tady nedohodli, což bylo úplně v pohodě. A já jsem, protože že Petr Nedved byl v Liberci, tak mi řekl, ať jdu tam a dohodl jsem se vlastně s ním. Ale myslím, že já už jsem to ani zapomněl. Ale tady, samozřejmě bych byl radši tady na Spartě, ale že nějak snad, že jsi měli plný kádr, všechno, takže říkali, že ani jako, že nemají moc zájem, takže já jsem šel do Liberce, no, na těch vychází nějakých 12 zápasů možná, tak nějak. No. Tak nějak to bylo. No. No a další rok se začínal na Spartě, tam jste byli s Hrínou, tam jsme se potkali spolu, tam to nedopadlo úplně dobře. Tam to nedopadlo, tam bylo všechno špatně, no, jakoby všechno špatně, neskutečný manžel, že jo, a jsme se měli všecko, ale prostě nějak se nám to nepovedlo do začátku a teď se do toho začalo rejt, že jo, a myslím si, že i tehdy vedení zbytečně začalo panikařit. A kdyby to nechalo být, tak si myslím, že ten manžel by si to uhrál postupně, ne hned třeba, ale postupně by si to uhrál a vlastně, tak s náma to bylo jednoduchý, že oni viděli, že za měsíc jdeme pryč, nebo tehdy už třeba za 14 dní, takže vlastně se s náma rozloučili, ale pak odešel i Růča, tuším, který mu bylo naznačeno, co já vím od něj, že tam může zůstat, ale nebude hrát, bude hrát někde ve Štětí, ale tak samozřejmě, že to neexistuje, že šel do Litvínova, kde pak, že, tuším, že vyhrál, to byl pohár. No, za dva roky. Nebo za dva roky, ale hrál tam výborně, takže to bylo takový zvláštní, no, ono, já se do toho nechci moc jako vracet, ale myslím si, že tehdy zbytečně se začalo panikařit, no. Mně to přišlo hodně těžká situace pro tam byli s Hlínou v oba, že jo, jste přišli vlastně spartianský jako legendy, když někdy se tady tím slovem plítvá, ale myslím si, že v vašem případě je to jako adekvátní. Něco jste odvedli a no, říkal jsem si, že jsem přišel to jako rozhrát. Samozřejmě, já jsem byl rád, protože mě se tam drželi fleka, že jo? Jasně, jasně, ale já to chápu, hele, chápu. Trošku mi to vadilo vlastně, že nám to bylo takhle, vlastně nemohli jsme tam ani trénovat, což my jsme se pak sáněli, já jsem chodil trénovat do Berouna, že jo, potřebovali jsme někde bruslit, no, ale že nás tady jako by takhle víceméně vyhodili, ale to je zbytečná panika a já nevím, jak ta sezona pak skončila, jak jste pak dopadli. To je 10-11? No. To je to playout podle mě. Tam byl Miloš Holán z začátku a podle mě to z toho... A pak přišel Hořák s Radimem. Hořák, jo, takže... To je to playout. Nastalo se to hned špatně od začátku, no a... Mě spíš vadilo, ne, že nás, ale že se s náma rozloučili tak nějak jako... Že nás tam třeba nenechali aspoň někde si pak zatrénovat, no, ale už je to pryč a teď už je to dávno pryč. No. Honzo, ty jsi autor zlatýho gólu z Lillehammeru. 90. No, hurá, jo. Každý se tě na to pořád ptá? Ne, neptá. Co ti z toho nejvíc rezonuje v hlavě? Co ty si pamatuješ? Přímo ten gól, anebo spíš tu hlášku Titlbacha tenkrát? Ujčík, hlaváč, backhand gól. Je zvláštní, že zrovna tady to mistrovství vysílala Nova, že tam, že nebyl tam Záhruba, Robert, tyhle, takže to dělala Nova. Neviděl jsem to, takže nemůžu říct, jestli byli dobrý, špatný, ale já si pamatuju celou tu akci, mě to, Roman Šimíček mi to hodil, já si to pamatuju ve středním pásmu Žábu a já jsem měl takhle ze strany, jsem se natlačil už jenom na backhand teda, vyslal jsem backhand, nebo ten možná ne, vyslal jsem forehandem, ale odrazil jsem to na backhand a přehodil jsem ho přes beton, to myslím, že Kyprusov tehdy chytal, no. Takže jako jo, furt to mám v hlavě a to se nezapomene, no. To se nezapomíná. Mm. A jako takhle k vám, k hráčům nebo k tobě přímo doputovala teda ta hláška, ten komentář z toho vítězného momentu? Vůbec? Tohle jsem slyším poprvé. To jsem to ani nedal minout podle mě, jako. Já jsem to ani moc nikdy, viděl jsem to asi dvakrát potom. No, to ještě až přestanu úplně hrát, tak se to pak někdy pustím, někdo to najdu. To si můžeš pustit jenom audio, ve straně. No, audio. Podle mě to má nějaký podcast České televize ve Znělce. Jo. A paradoxně podcast České televize má tady tu titul. Znovu, toho Titlbacha. Ten hokej Focus podcast, ne? Ten... Buď to má Záruba, protože Záruba má Robert má taky svůj podcast a ještě mají... Aha.
Tak se na to pak někdy... Ale já to taky neznal úplně tady tu hlášku. Neznal, jo. No? To je, protože oni nějaký věci, které ti zůstanou prostě v tom televizním prostoru, tak dejme tomu, že to musí znát, ale tohle je normálně i výstřižek na YouTube, že když se tam dá Lillehammer něco nebo tvoje jméno, tak to tam jako fakt naskakuje, že to tam je takhle v archivu. No, vidíš, no. Takže nehledáš svoje goly po večerech na YouTube, že je ti smutno. Ne, to, na to ještě přijde čas. Já jsem dokonce ještě se vrátil v New Yorku, to, což bylo super, ale bohužel to bylo tehdy ještě na kazety, nám po každý sezóně vlastně ten člověk, co dělal video, sestřihal tvoje goly a přihrávky. A dal ti to po sezóně, takže ty se na to mohl pak dívat. Takže já to mám ještě doma na chalupě někde, ale mám to na VHS. Teď nevím, jestli se ženou ještě video někde, takže... To jsou služby, to dělají firmy, že jo, vej, to přetočí. Už jsem přetočil, takže tohle si pak určitě, dám někam na CD nebo na flešku, protože na to se pak budu chtít jednou podívat. Ale rychle, než se ti zkazí ty kazety. Už jsem pár let po báku. Ty jsou zaprášený, ale jsou tam furt, ale to si určitě nechám, že to, na to se pak někdy podívám. On co pokračuje v tvý reprezentační kariéře. Ty jsi byl na mistrovství světa 98, ale v Nagánu jsi nebyl. Ne. Bylo to tehdy ve hře? Ale já jsem se pak dozvěděl, že trošku jo, jakoby, když dělali tu nominaci, já měl fakt docela dobrou sezónu, už tu 98, a nějak se to tam rozhodovalo, Čali, Milan Hejduk, já, a pak teda vzali oba dva kluky, ale samozřejmě právě, protože hlavně, že Milan, tak nějak jsme dva, jsem byli mladý, ale Milan hrál výborně, skvělý hráč, takže já jsem se to pak nějak dozvěděl, až protože jsem tam taky nějak byl v TT, ale nemůžu na to říct vůbec nic, a že mi nikdo nezavolal, nebo to mi nedal vědět, vůbec jsem neřešil. Já si pamatuju, že David Volek, jakoby nějaký širší rodinní známý, já se pamatuju od malička, myslím, protože moje mamina hodně kamaráděla s jeho manželkou, spolu vyrůstali v Plzni, a pamatuju si, víš, jak ti občas něco utkví v hlavě, jakoby maličkost. Pamatuju si, že tenkrát říkal, že tě sledoval na Spartě, jak hraješ celou sezonu, a že jsi si zasloužil do toho Nagána jet. Pak si to, úplně jako, jak Richard vlastně udělal tu přípravu na ten rozhovor, tak jsem si úplně na to vzpomněl, jsem si to vybavil, jak mi to tenkrát říkal. Že ty jsi tenkrát byl druhej nejproduktivnější hráč Sparty a nejlepší nahrávač. Já jsem tehdy, jako měl fakt mi to šlo, i zrovna během tady tý, když byla ta olympiáda. Ale dopadlo to takhle, dopadlo to samozřejmě skvěle. Ivan Hlinka měl právo si vybrat svůj manšaft a vybrali to dobře, takže samozřejmě by mrzí, no, když jsem to rozjel, říkám, jo, to je škoda tohle, ale na to člověk nesmí myslet, no. A pak jsem vlastně ušel na mistrovství a odrazil se od toho, no. Bubáku, kolik ještě let máš sobě? Já jsem to říkal, že už asi fakt budu končit letos, no. Vypadá to, že, nevím, mě to furt baví, ale nějaký čas to zabere, no, možná bych se měl už asi posunout třeba na nějaký to trénování, no. A ty funguješ normálně jakoby s mužstvem, s autobusem jedete na zápas? Hele, někdy autobusem, a já mám samozřejmě trošičku volnější režim, že s Jardou Nedvěn jsme domluvený, že i když jsem se tím unavený, nebo něco bolí, tak na trénink nejdu. Na zápasy můžu jezdit autem, takže mám to takový volnější. A Teď jsem v začátku jsem jezdil autobusem, a teď poslední dobou, poslední měsíc, dva už jezdím jenom autem. No. Těší se na to, že se budeš třeba věnovat i, no, samozřejmě rodině, ale i jiným sportům? Ale no, ono už mi moc nezbývá, když ono bolí. Ale mě baví hlavně tenis, a on toho času taky tolik není, takže hrál jsem, mám rád i golf, ale to bych musel být single, že jo, takže to se to sebere, já nevím, 5 hodin, než tam dojedeš, odehraš to 4 hodiny, jedeš se zpátky, takže hlavně tenis, chodíme hrát hodně s Jardou Hlínou, s Petrem Nedvědem jsme chodili hrát s Ručou, takže to nezabere tolik času, za hodinu a půl vypočíš se u toho, baví mě to, takže v tom tenise bych se docela jako viděl, no, v tom. A co ambice v hokeji nějak dál? Ale teď jsem si dodělával tu trenérskou dvojku, no, a musel si, jo? Já jsem dostal nějaký to Cčko, ale vlastně to Bčko už musíš tam jít a dodělat si to, udělat si to víceméně. A asi bych chtěl začít, no. Zkusil bych to, teď nebo to, jestli mi to bude bavit, jestli mi to půjde, to není záruka. Hele, to, co mám v hlavě, nebo to, co jsem zažil během té kariéry, to mi nikdo nevezme, takže si myslím, že tomu, jestli něčemu teda rozumím, tak je to hokej, ale jestli bude ten člověk dobrý trenér, tam musíš být trošičku psycholog a s těma hráčima to umět. To se ukáže, no, ale docela bych si to chtěl zkusit, no. Láká tě víc trenéřina, třeba jako ta manažerská pozice? No, teď momentálně, abych řekl, no, tak spíš ta trenéřina, no. Vím, že ta manažerská je teda taky
že jo, Jarda Hlína, velký kamarádi jsme, vím, že to teď dělá a že když mi říká ty úskalí toho manažera, tak to teda taky není žádný met, jo, takže zatím bych se viděl spíš jako ten trenér, no. A zkusíš, uvidíš. A ještě to neskoušel třeba zápas odkoučovat, nebo? Hele, já už jsem začal vlastně v Americe, jsem si udělal, taky tam je to tam podstatně jednodušší, jsem si udělal nějakou tu čtyřku, to je druhá nejvyšší, vlastně, pak už je bylo, že jaká ta pětka, to už, když to přednášet, jo, tam se tam to uděláš vlastně za dva dny. A můžeš trénovat i NHL mužstvosti? Tam můžeš trénovat NHL, nemusíš mít vůbec nic, to je to, na tom to nejlepší. Profi tým může, kdyby tady majitel, já nevím, Rangers mě koupil, nebo tady mýho tátu, tak a postavil ho tam, tak tam může být, to je neuvěřitelný, jako jo. Vlastně, ale u těch dětí vlastně už musíš mít nějaké vzdělání samozřejmě, což je správně i tady, že vlastně s těma dětma to je trošičku složitější, ale u NHL prostě můžeš dělat kdokoliv, to je neuvěřitelný, takže já jsem si udělal tam a trénoval jsem tam, já jsem tam trénoval v New Yorku, jsem měl 16, vlastně střední školu, takovou jeden tým a docela mě to i bavilo, ale jak jsem tady říkal Kubovi před tím vysíláním, že mi do toho teda nikdo nemluvil, měli veliký respekt a byli rádi, že jsem ten tým vzal, takže já jsem tam neměl žádný problém, dělal jsem si to, jak jsem chtěl a všichni to teda respektovali, čehož se trošičku teda bojím tady, no. Protože u nás všichni tomu hokej rozumějí, že jo, a vědí, jak by se to mělo dělat. No. Podle toho, co jsme slyšeli, tak bude spíš opatrný trenér, než který by se snažil jako Tortorella všechno vyždímat. No jaký by si byl? To s ním to nejde, já si myslím, já jsem velice klidný člověk, takže já určitě budu klidnější, protože na to, abyste byl takhle impulzivní, jako on byl, tak na to asi musí být člověk i povahově a já jsem povahově docela klidný, takže si myslím, že budu klidnější trenér. No. A v čem třeba by jako spočívala ta tvrdost toho Tortorelli? V tréninku, strašně, už to začalo o training campem, to bylo úplně, to byly galé, protože předtím v New Yorku, to jsem myslel, že jsem v nějakém country clubu, když jsem přišel na kemp, tam jsme nedělali skoro nic, jo, a tady prostě byly testy, denně se bruslilo, hrál se, prostě jeden na jednoho, řezali jsme se tam, a hlavně ty testy, jo, tam děláš dva dny testy, já si pamatuju, že chyby, kliky, a dřepy, a pak na ledě se dělalo, jeden den se dělalo 6x3 kola na čas, a druhý den byl nějaký lehsery tohleto a pak se jelo 3x12 koleček na čas a večer se ještě běžely 3 míle. Tohle jsem měl za dva dny, takže to byly normálně, já jsem myslel, že se tam zblázním. A já jsem měl štěstí, že Vašek Prospal mi říkal, hele, připrav se na to, když jsem podepsal do Tampy, bude to tvrdý, jo. Takže já jsem si to trošičku začal jezdit už v létě. Takže jsem to vodil celkem slušně a musím říct, že jsem si tím jakoby i jeho naklonil, protože pak za mnou přišel a říká, jo, vyšlo ti to super, to jo, jsi připravený, vypadá to dobře. A pak se mi to, i ta příprava mi vyšla, takže jak jsme se bavili, začal jsem ve druhý laně, což bylo skvělý, ale bylo to fakt strašně tvrdý a plus denodenní vlastně, on všechny zápasy má nahraný na video, večer se na to podívá a druhý den je trénink, tvrdý jako blázen, když něco uděláš špatně, seřve tě tam, sjede tě tam a pak je rozbor zápasu a tam ti ukáže ty tvoje chyby prostě a má k tomu samozřejmě komentář, takže je to jako i psychicky jako hodně náročný pod ním hrát. A kde v tomhle zůstává prostor na radost ze hry? No, tyjo, musí to jít. musí to jít, ale zase já jsem mu tady dost jakoby zanil, já musím říct, že byl fakt férový, jo. Když si hrál dobře, tak prostě kolikrát já, když jsem měl i dobrý zápas, tak mě tam fakt o to dával víc a pochválil tě i, jo. Ale když fakt jako musel to prokázat na ledě. Takže jakoby, ale v tomhle tom byl férový a pak když mě vyměnili, to byla další věc, vlastně oni měli to Nashvillu, a vždycky to volá generální manažer. Mě samozřejmě se nikdo neozval, mě volal Martin Erat. Ale čau, vítám mě tady, zítra se vidíme. Já říkám, co blbneš, já byl s dětma tam u moře, ne. A říkám, co blbneš, no, jsme tě měnili. Já říkám, počkej, mě nikdo nevolal. A to už bylo třeba 4 hodiny, půl hodina po tom deadline. No a říkám, že nedělej si legraci tohle. No a pak teprve teda najednou telefon a Tortorella mi volal, on sám říkal, hele, abychom se šli omluvit za vedení, já nevím, co se stalo. Prosím, jsme tě vyměnili, děkuju ti, že jsi tady makal a tohle, takže on sám ještě byl ten, který vlastně to je tu špatnou zprávu, tím musel oznámit, takže on to je fakt jako férový člověk. No. Nějaký tu trenér oblíbený z kariéry, jak to vzpomeneš? Vzpomenu si na Berryho Troce, no, v tom Nashvillu, když jsem tam byl chviličku, tak musím říct teda, že se vůbec nedivím, že má takhle úspěchy, jo. Fakt jakoby, to je úplně zase Jekyll Hyde noc a den, jo, ten jakoby, on mi to i
říkali jsme, když mě tam vyměnili, já jsem přijel tyjo, z Floridy, kde bylo 27 stupňů tehdy už, tak přijel jsem za něma, přijel do Buffalo, za tím Nashvillem, tam byl metr sněhu, tyjo, jak jsem tam vylez úplně v hajzlu, prostě psychicky, já říkám, tyjo, to není možný, no a on hned si mě zavolal a říkal, já jsem úplně jiný a budeš tady hrát, a říkal, že já jsem nehrál nikdy moc oslabení, jo, a on říkal, hele, chceš hrát oslabení, a říkám, no já jsem to moc tady fenálně, no, říká, ty to budeš hrát, viděl jsem tvých pár zápasů, ty dobře čteš hru, to je nejdůležitější, hrál jsem, chodil jsem na oslabení, což ti pomůže, seš rád, že jsi na ledě, že jo, takže jsi furt v tempu a strašně fajn trenér, teda, a i když byl takový hodnější, tak prostě ten respekt měl a uměl dobře poskládat liney s těma klukama, mě tam měli Radulova, že jo, nešel úplně blázen, že jo, blázen na svobodě, já mu říkal vždycky. A on ho tak nějak uměl to s ním, jo. Lidi, ty kluci ho moc ani nemuseli, protože on byl fakt divný, jako ty spoluhráči, a on teda s tím Radulem to uměl tak nějak jako vždycky ho připravit, že pak prostě dělal body a dával důležitý góly, jo. Takže to je taky umění toho trenéra. No. Pořád hraje, no. A furt hraje. A teď hraje v Dallasu, no. I když už asi má to nejlepší taky za sebou, no. Jo, ale jeho zvládnul prostě to, tento Tortorella ten byl zabil, jo, ale tady ten to prostě s ním nějak skoulel, že ten Radulov, když si tam dělal kolikrát, co chtěl na tréninku, tak v tom zápase byl schopný dát důležitý góly. No. Ale když jsme u těch trenérů teda ještě a daří se aktuálně i Rodovi Brindamurovi, tak ty jsi ho potkal v Karolině ještě jako hráče, ne? Spoluhráče. Přesně tak. Vůbec se tomu nedivím. To byl další takový férák, tvrdý, strašně makal. To byla mašina. A já měl tehda smůlu v Karolině, že jsme tam zlomili, takhle mě trefili do ruky dva prsty, takže jsem týden si jako oddych a on byl teda zrovna taky zraněný, že měl zlomený něco takového. A oni mi řekli, no ale tak tady teď budeš začít něco dělat, tady nějaký program a potom budeš tady s Brindy, mu říkali, tady budeš s ním dělat fyzičku, no, takže ten mě tam uštval, že jo. Jemu bylo tehdy podle mě už 35, je to dost, tak nějak si myslím, třeba, to byl rok, co to bylo za rok, 2-3, no 2-2 možná. No a ty jsme tam s ním běhali ty schody potom zimáků a kol, a no to strašná mašina, a on to všechno zvládal. V těch letech a byl to takový férák, jo, a myslím si, že takový je i na ty hráče a daří se ta Karolina hraje, nebo já osobně se na ní rád koukám, že se mi líbí, jaký hraje hokej, no. Máme pro tebe připravených pár otázek od našich diváků, posluchačů. Jo? Pár doslova, dvě. Dvě, no tak. Ken O'Hara. Přišlo jich mnohem víc, ale ono to bylo takový věci, které jsme jakoby se bavili, takže aby jsme to uvedli na pravou míru. Pro mě, oblíbená restaurace na Manhattanu. No tak to je jednoznačně restaurant Nobu. To je japonský takový chain vlastně a tam mají podle mě dvě na Manhattanu, nebo tehdy měli. A jsou všude po Americe, jsou i v Londýně, já nevím, jestli byl jsi někdy? Nebyl jsem někdy. Já miluji japonské jídlo a tohle to je jako špička, no. Takže kdybych si teď, byste mi řekli, kam stačí na oběd, tak bych řekl Nobu, no. Co jsi dával nejradši? Já jsem si nejradši dával sashimi, nebo oni tomu říkají tuna tataki, takový tuňák jenom opálený, mají svůj speciální sos. A ježišmarja, nemluv to, u toho mám hlad. Dá se to nějak srovnat s tím, co je třeba tady, nebo to bylo úplně nebo chodím do Yami Sushi, to je tady v Masný, a tam to dělají taky, docela slušně, ale samozřejmě tam je to ještě volevo vejš, jo, a těch jídel tam je spousta, jo, tam mají taková speciální ryba teradý, to se to jmenuje, taková bílá ryba s takovou pálivou paprikou, no nechte toho, běžte dál, to je tam něco jiného, ale Nobu prostě nejlepší restaurace. Na Floridě jsme taky někde poblíž, Miami? Miami bylo taky, samozřejmě, jsme tam párka byli, no. Teď hodně skočíme, Bouřka 96, jak se ti hraje v Jablonci na malém hřišti? No, ale člověče, v Jablonci to je tak za prvý, my tam hrajeme většinou hodně vyloučený, jo, jim tam trošku pomáhají rostlí, ale ne, ale kdykoliv v Jablonci jdeme, každý zápas jsme tam ve třech, ale je to, tam je to specifický, za prvé, když vás vyloučí, tak tam dostanete nálož od těch lidí, kteří takhle tam na vás koukají, jo, už mě tam i polili pár kapivem, jo, protože to je fakt jakoby malinký, to je ještě menší než NHL, takže, ale já musím říct, že čas, jak asi stárnu, jak už se mi tolik nechce brusit, dřív já jsem, když jsem byl ve Švédsku, já jsem miloval velký hřiště, že tam je furt víc manévru, ale teďkon se mi líp hraje na těch menších hřištích, takže já s tím nevidím, nemám problém a momentálně preferuji to menší hřiště, no. Tam budete ještě teďkon hrát, ne? Nějaký zápas dokonce? V Jablonci, teď hrajeme s nima doma a oni se nedostali do playoff, takže tam už jsme skončili letos. Takže. Ale tam je to opravdu, to je podle mě nejmenší hřiště v republice, si myslím. No, třeba bys tam mohl pak přestoupit. Kdyby. No, to je pravda. Tam bych to ještě odezděl asi. No. Bude už v tom tvým pokračování hrát roli, jestli postoupíte nebo nepostoupíte s Letninama?
Dal bys si z první ligu? Ne, to vůbec. To ne, no to nemám. Na to nemám čas a ani výkonnost. Takže... Takže opačně bys zůstal spíš, kdybyste hráli druhou ligu. No ale já už asi fakt jako zkusíme postoupit, ale já už asi opravdu si myslím, že to bude konečná. No. No, to je škoda. Nebudem tě přemlouvat. Honzo, děkujeme, že jsi dorazil k nám, ať se ti daří. Díky za pozvání a moc jsem si to tady užil s vámi. Honzo, moc děkujeme, byla to pecka, ať se daří. Děkuju. Honza Hlaváč byl dobrý, zase další příjemný povídání. Ono, v podstatě všichni zkušený hráči, který mají něco za sebou, tak mluví perfektně. Jo, já fakt jako obdivuji, já, jak jsem říkal před rozhovorem, já prostě Honzu obdivuji o jsem nějaký zamotaný. Únava už přichází, únava, Richarde. Já ho obdivuju to, jak fakt dokáže být pozitivně naladěný a myslím, že jsi to viděl i ty, Richarde, ne? Od první chvíle prostě v tom studiu jako vysmátej a ochotnej. V podstatě jsme se domluvili na poprvý, si myslím. Ani nevíc, ty jsi se s ním domluval vlastně, viď? Jo, já jsem se s ním domlouval, no na poprvé on tam, že jo, některý tyhle ty hráči, on je vlastně pořád aktivní hráč, protože hraje, že jo, jsme to zmiňovali za Letňany, tak on nemůže prostě ty hrací dny, takže jsme to museli napasovat někam, kde se mu to zrovna hodí, no. Ale ve chvíli, kdy prostě jsme se potkali na tom konkrétním dnu, kdy on má pravidelně volno, tak už to bylo jednoduchý. No. Nic, děkujeme Honzovi, že se náma dorazil, bylo to zase další zajímavý a výživný povídání. Přesně tak. A vám děkujem, že jste nás poslouchali. Už jsme všichni v playoffovém módu. Vidíte to, že Kuba neodpočívá, já prakticky taky neodpočívám, takže se občas do toho trošičku zamotáme, ale snad to nestrácí na kvalitě. Zachráním to tím, že máme vás rádi. Děkujeme za pozornost a příští týden z největší pravděpodobností ve čtvrtek, možná to bude v pátek, ještě uvidíme, jak tady s Richardem sladíme ty naše pracovní povinnosti, každopádně koncem týdne se můžete zase těšit na další díl Bomb. Děkujeme za pozornost a zatím se mějte. Čau. Čau.